vlastně řeknu, zelené čaje jsou pro diskusní setkání pořádané stranou zelených, nejenom pro členy nebo příznivce strany zelených, ale pro širokou veřejnost. A kdy chceme diskutovat témata, které se nějakým způsobem dotýkají politiky, zejména politiky brněnské, tohle téma bude velice aktuální. Je tady i náměstek, který tu oblast územního rozvoje má na starosti. A pokud vás ty témata zajímaly, nebo ten formát zajímal víc, tak nás najdete na Facebooku, na facebookové stránce Zelený kraj. Kdyby vás zajímaly zelení víc, tak na Facebooku stránka Zelené Brno. A to je z těch povinných věcí všechno na úvod a předám slovo moderátorce večera Martině Palcové. Já vás také moc vítám na dnešním diskusním večeru. A to, proč jsme se tady všichni sešli, jak tušíte, je to, že po více než 10 letech Brno bude mít svého městského architekta, respektive útvar, který v týmu 10 až 15 lidí se bude starat o udržování a rozvoj města. Doposud to bylo hlavně v kompetenci úředníků magistrátního odboru územního plánování a rozvoje a zástupců městských firem. A před námi teď leží otázky, jak bude nová instituce, kancelář architekta města fungovat, co od ní můžeme my, jakožto občané, kteří žijeme v Brně, očekávat, jak budeme do toho plánování vtaženi a jak vlastně takové příjemné město 21. století vypadá. Diskutovat o tom budeme s našimi hosty, kterými jsou abecedně Martin Ander, náměstek brněnského primátora, který má v gesci územní rozvoj. Vítám ho tady. Přímo po mé pravici sedí Petr Hruša, někdejší hlavní architekt města Telč a člověk, který se, nebo jehož práce se zapsala do podoby Brna více než velmi, a to například díky galerii Vaňkovka, říčním lázním, riviér, konstrukcí Denisových sadů a v neposlední řadě také Osamu Okamura, architekt, dlouholetý Brňan, někdejší šéfredaktor architektonického časopisu ERA 21 a také programový ředitel Mezinárodního festivalu a konference pro obyvatelnější města Rysaj. Takže já vás tady vítám a první otázkou tedy je, co je to kancelář architekta města a jak bude vypadat, jestli nám může pan Ander popsat, ať víme, co očekávat. Tak ještě jednou dobrý večer, já to zkusím ve stručnosti, když tak se doptáte, protože samozřejmě o tomhle tématu by se dalo mluvit dlouho. My jsme vlastně hned po volbách v roce 2014, to znamená před rokem a nějakým kouskem, začali pracovat na tom, abychom nějakým způsobem reformovali to, jak se město vlastně staví ke svému plánování, k územnímu plánování, ale taky k urbanismu, k veřejnému prostoru. A udělali jsme za tímto účelem, jsme nejdřív jako první věc, první krok si nechali udělat takovou podrobnou rešerši toho, jak se podobné věci dělají jinde. Ať už tedy v jiných městech České republiky, tak taky ve světě. A z toho vznikla nějaká doporučení, z nich asi nejdůležitější je, abychom nějakým způsobem se pokusili oddělit od sebe tu tvůrčí činnost v této oblasti, to znamená to navrhování těch řešení, tu práci s těmi nápady, s tou kreativou, ty urbanistické soutěže a podobně, od takové té práce jako čistě úřednické, která na jednu stranu samozřejmě z pohledu zákona je nutná, bez ní to jako nejde, ale na druhou stranu je evidentní, že ta role toho úředníka je prostě jiná než role architekta, který prostě má navrhovat, má přicházet s tvůrčími nápady neotřelými a má se snažit nějakým způsobem pouštět do té veřejné diskuze. Takže my na základě toho jsme se rozhodli, že půjdeme tak trošku cestou, kterou v zásadě před 3 lety nastínila už Praha, a že se pokusíme vlastně vytvořit novou instituci, která bude mít za úkol právě ty záležitosti, které se týkají navrhování nových řešení, organizace urbanistických a architektonických soutěží, péči o veřejný prostor, kontrolu, vlastně dohlížení nad kvalitou městských staveb, a to ať už budov, které město občas staví, tak především rekonstrukcí veřejných prostor, ulic, náměstí a podobně. A tak samozřejmě také, aby tahle instituce měla na starosti vedení té odborné debaty, té debaty o podobě města, o jeho dalším rozvoji, o jeho dalším směřování. Protože to nám tady v Brně v uplynulých letech hodně chybělo. A
ta debata už konečně má své výsledky a v prosinci loňského roku zastupitelstvo schválilo vlastně zřizovací listinu kanceláře architekta města, což by měla být ta nová instituce o těch 10 až 15 lidech, která by měla mít všechny tyhle ty věci za úkol. A dnes na jednání Rady města Brna bylo schváleno vlastně nebo vyhlášeno výběrové řízení na hlavu této instituce, to znamená na ředitele kanceláře architekta města Brna. Takže do 4. března je vlastně otevřena možnost pro uchazeče hlásit se o tuto funkci a doufám, že pokud se podaří vybrat prostě zkušeného, odborně zdatného, renomovaného člověka, který tuto kancelář povede, takže se jí podaří také v následujících měsících naplnit, takže během tohoto roku se vlastně tahle ta instituce pořádně rozjede a bude se moci začít věnovat té činnosti, o které jsem mluvil. Moje další otázka směřuje k pánům architektům. Nakolik je takováto funkce atraktivní pro architekty a jestli vůbec disponuje Česko dostatkem osobností, které mají na to zkušenosti, protože těch funkcí, které se budou koncentrovat v té instituci, je poměrně hodně, tak jestli opravdu tady je dostatek takových profesionálů, pro kteří zároveň můžou být schopni přerušit svoji kariéru a jít se věnovat něčemu podobnému. Co si myslíte? Já si myslím, že už nejsou 90. léta, kdy celá Česká republika i naše profesní veřejnost se upínala k tomu, co je venku. A příklad z Prahy je evidentní, kdy Roman Koucký, který celou dobu bojoval o jinou podobu územního plánování, než, jak on říká, ten strakapout, to je to, jak se to ze zákona musí vybarvit barvičkami a musí se v podstatě takový ten sociální konstruktivismus znovu uplatnit, kde bude jaká přesně funkce, což nejde. A založil se IPR, že se jmenuje, a v nějakém týmu lidí, na který je teda obrovský tlak, kolega Hnilička odstranil z městské vyhlášky, pokud vím, reklamu. No a to je teda mocná lobby, takže psal zoufale SOS maily, pomožte kamarádi, mě tady vyhrožují a tak dále, takže to není, je to teda zajímavý, ta profese, ale je neúplatná, protože úplatnost architekta je, aby si něco založil a to zase nikdo vám nedá takový peníze. Takže je to velký tlak a takových lidí tady je, kteří tomu tlaku chcou zdorovat, protože jsou přesvědčeni, že se s tím, co se děje po staru, v Brně máme taky z pochopitelných důvodů, že si tam snažili do toho územního plánu nacpat různí politikové svoje zájmy a ono to jaksi neprošlo, protože to nemělo tu správnou regulaci, ale to nejhorší je, že se teď musí rozhodovat podle toho, jak jsou některé funkce předurčeny. To by bylo na dlouhý co přednášku, ale celodenní seminář, jak s prominutím blbé územní plánování je založeno ještě v podstatě socialisticky, že se někdo zamyslí a řekne, tady bude bydlení a tady průmysl, a pak to někdo převálcuje a z průmyslu je jiná funkce. To funkční plánování se ten Roman Koucký, už končím tu dlouhou řeč, snaží zlomit a musí zdorovat se s týmem ještě v záloze s Honzou Jehlíkem, který tam vede ústav územního, ne, urbanismu, to není úplně to tež, na fakultě, tak s tímhle předpokladem si myslím, že se u nás najdou lidi. Akorát musím to odhodlání, jak ten Roman s tím Jehlíkem a s dalšíma politikama. Jaký názor má pan Okamura? Ano, jo. Tak architektů je v Brně samozřejmě obrovská spousta, dobrých architektů je obrovská spousta. Ale určitě dobrých městských architektů, kteří mají starosti nejenom plánování jednotlivých staveb, ale tvorbu dobrého města, tak těch je pomálu, protože u nás není dostatek zkušeností možná s tou oblastí plánování dobrého města a ani školy na to nejsou připravené a málo která škola zdejší, a není to jenom případ Brna, tak umí vzdělávat lidi v této oblasti
v takovým, řekl bych, trošku holistickým způsobem a multidisciplinárním a právě nejenom čistě architektonickým. A to je, myslím, trošku bolest těch architektonických škol, že jsou někdy až trošku příliš architektonické, protože jako architekt to bych, je to trošku divné ode mě slyšet, ale plánování je se mnohem komplexnější disciplína a týmová disciplína takže předpokládám, že je zřejmé, že městský architekt není něco jako diktátor veřejného prostoru nebo plánování města, ale je v podstatě člověkem, který je jedním z vlastně takových, řekl bych, trošku dirigentem, trošku koordinátorem, tím, který naslouchá, ten, který přináší inovace a je takovým hybatelem, možná trochu víc iniciátorem, inspirátorem a snaží se spíš možná odstraňovat bariéry, než jenom vytvářet, což o tom často mluví taky Roman Koucký, když už jsme tady v Ruša o tom začal mluvit, mluví místo o pozici regulátora, o pozici kreátora, v podstatě člověka, který inspiruje k tvorbě. Pokud jsem to správně tady pochopila, tak to místo může být atraktivní, nicméně je potřeba, aby ten člověk byl schopen odolat tomu velkému tlaku. Dá se tohle nějak taky podchytit v té samotné, v tom, jak je ta instituce vytvořená, jaké tam fungují mechanismy, aby ten člověk byl odstíněn od politického vlivu, případně od vlivu developerů či jiných zájmových skupin? Přesně tak, jak tady zaznívá. To nejde. Nedělejme si iluze, že lze vytvořit tu instituci tak, aby její zaměstnanci žili v totálním vzduchoprázdnu a vlastně pracovali bez kontaktu s tím okolním prostředím. To prostě nejde. A bránit se tomu dá podle mě jedině transparentností. Prostě tím, že bude jasně vidět, kdo vlastně do čeho intervenuje, jakým způsobem, že se jako tyhle ty věci budou jasně veřejně deklarovat a tím pádem prostě jako jakékoliv postranní úmysly prostě těch lidí, nebo ti, kteří je mají, tak raději prostě se do toho pouštět nebudou. Ale jinak se to pravděpodobně než jako otevřeností a veřejným snadným přístupem k těm informacím řešit nedá. To má možná dvě roviny, úplně souhlasím s tou transparentností a vlastně takovým tím veřejným projednáváním věcí. A současně vlastně ten architekt, naopak ten městský architekt by měl být naopak vystavený co nejvíce těmto vlivům, si myslím, jo. Jakože, ale v tom dobrém smyslu slova, jo. On by neměl být izolován, odstiňován, jakoby v nějaké slonové věži, že on by naopak měl být uprostřed toho všeho dění a ty věci vlastně jako ta úsilí nebo ty touhy těch lidí nebo jejich velmi rozdílné a často protichudné cíle také vlastně moderovat, usměrňovat a uvádět do jakéhosi souladu nebo aspoň souběžnosti, protože v tom dnešním městě a ve větších městech zvláště nemluvíme ani tak úplně často o souladu, jakoby o souběhu protikladů, protože životní způsoby a rozličnost lidí je tak velká, že je velmi těžké vytvářet nějaké iluzivní, ideální města v dnešní době. Tváří té kanceláře městského architekta bude nepochybně ten hlavní architekt, ale nebude pracovat sám, jak už jsme zmínili. Jaké další profese, kromě architektů, by měly ten tým doplnit, aby to fungovalo co nejlépe? Všechny. To je jako v architektonické kanceláři, ten příměr s dirigentem je dobrý. Já mám vzhledu okolnosti syna dirigenta, ale je neslýchané. Když se ho nějací hecíři ptali, jestli láme taktovku taky o solové hráče, když špatně hrají, tak se rozesmál a říkal, že ta pozice je úplně jiná. Naopak v tomhle prostředí fungují různé mechanismy, umělecká rada, odbory a tak dále. A to v Americe jsou nejsilnější skoro ze všech. A ten dirigent ale nemůže umět hrát na všechny nástroje, ale musí jim rozumět a musí kolikrát, i když není houslista, říct, jak
jakým smykem se má ta skladba hrát. A nesmí být trouba, který se si na to jenom hraje, protože ti hráči jsou vzdělaní, že okamžitě poznají. Tak té naší profesi je to podobné a tady v té městské to bude ještě umocněno. Takže tam je to nejnáročnější, aby to byl opravdu dirigent, který těm nástrojům neboli profesím rozumí, ale který je, oni to někteří nemají rádi, ale opravdu zastřešuje, ale ne brutálně nějakou autokratickou silou, ale tím dirigováním, aby to zkuste si někdy pustit se špatným dirigentem skladbu a s dobrým, to jsou úplně jiné kompozice, takže takhle by to mohlo být nějak nejenom s veřejným prostorem, ale s tím naplňováním nějaké představy, koncepce, často se používá vize, to je trochu nebezpečný pojem, ale to by bylo zase na seminář. Takže dirigent, který je profesista a který je ale architekt. Já teda ještě jednu poznámku si dovolím, možná se budu muset omluvit i trošku dřív, protože mě určil investor, že v 8 hodin nejpozději mám někde být. Jinak, že končím. Tím pádem budu se někoho propustit, tak to není, že bych měl něco, to není biznis, to je prostě takový. Ale zase můžete říct, co si o něm myslíte, zdvořile. Takže takhle to bude muset říkat ten architekt politikum a bude muset v tomto ohledu určitě nevychovávat, to se snažili všelijáci, ale bude muset je přesvědčit o tom, že má tu taktovku v rukách a že těm nástrojům rozumí, což teda je náročné, ale prostě zajímavé samozřejmě. Nesmí se to přehnat. Takže všechny musí znat. A jo, to jsem chtěl říct, že ten dirigent to zastřešuje. On nemůže být jenom, i když je to solový hráč, on musí být prostě ten, který jim rozumí a který i tomu mistrovi a té solistce prima doně řekne decentně, složitě, diplomaticky, jako třeba primátorovi, že ten architekt, jak to má teda zpívat. Takže to je teda pro nějakého psychologa otázka. Pan Ander se hlásil o slovo, takže doplním možná trochu konkrétně jednotlivé hudební nástroje toho orchestru. Já jsem chtěl z těch metafor přejít zpátky trošku k těm konkrétnostem. Především v tom smyslu, jako jedna z věcí, kterou si myslím, že Brno v tuhle chvíli postrádá v rámci jako magistrátu a která trošičku jako v rámci těch různých jednání o projektech, se kterými přichází různí developeři nebo majitelé pozemků a chtějí nějakým způsobem diskutovat své záměry. Tak jedna z odborností, která v tuhle chvíli na magistrátě trochu chybí, je například zkušenost někoho prostě s ekonomickým fungováním těch projektů jako takových. Protože častokrát to končí na tom, že se vlastně spolu baví úředníci na jedné straně, kteří jsou třeba vzděláním i architekti, ale prostě neměli nebo osobně nikdy jako nepracovali v tom reálném biznisu. A na druhé straně je zase někdo, kdo jako je veden prostě těmi tabulkami a nutností nějaké návratnosti té investice a podobně. A ta debata je potom jako někdy velmi těžká, zasekává se a nekončí dobře, pokud by prostě na druhé straně, na straně toho města byl taky člověk, který tohleto umí, tak jsem přesvědčen o tom, že řada projektů by mohla vypadat úplně jinak. A řadu třeba památek nebo jakéhosi historického dědictví a genialoci by se dalo v rámci města prostě zachránit, mám třeba teďka na mysli konkrétně věci kolem Vlněny, protože tam si myslím, že se to narazilo přesně tady na toto, že prostě na straně města nebyli ti, kteří by dokázali nabídnout něco, co mělo nějakou ekonomickou hodnotu, takže ve finále to prostě skončilo, takže ten investor řekl buď takhle, nebo prostě nic a to město tehdy tady ještě v tom minulém volebním období v tom uhlo a uzavřelo takové smlouvy, které se prostě už nedají zvrátit. Takže tohle je jedna z těch věcí. A druhá, která myslím, že je důležitá, a je důležité to v souvislosti s tou kanceláří architekta města zmínit, co máme v plánu a co může vlastně i částečně jaksi odstíňovat ten jaksi lobbystický tlak, tak je to, že plánujeme, že v rámci té instituce bude existovat zároveň jakási odborná rada, nebo jak to asi nejvíc připodobnil k, řekněme, vědecké radě v nějakých jako vědeckých institucích, prostě taková rada jako externích odborníků, kteří budou vlastně tomu
městskému architektovi vlastně radit, bude s nimi moci konzultovat ty věci, budou mu, řekněme, posvěcovat to směřování té instituce a zaměření, a to si myslím, že taky může řadě věcí pomoct, protože, jak už jsme se tady o tom bavili, to není o tom, že přijde někdo, nějaký superman, který všechno prostě rozhodne a bude přesně vědět, jak co má být, ale je to o té diskuzi, o tom hledání prostě toho souladu nebo souběhu a podobných věcech, takže ten prostor pro tu diskuzi nad těmi řešeními tam musí být. Já možná teda navážu, že v podstatě u těch rozhodovacích procesů, vlastně u rozhodování toho architekta musí být určitě připravené dobré podklady a správné podklady. A to je někdy potíž trochu získat, obstarat si ta správná data, která jsou korektní, správně zanalyzovaná, a myslím si, že to je jedno. Jeden z velkých úkolů je vůbec zjistit, jak to město teď funguje. Jo, nejdřív jako zjistit dobře, jak funguje i po té ekonomické stránce a kde jsou vlastně ty problémy, aby to nebylo jenom pocit, ale aby vlastně tam se podařilo třeba. Jo, jsou opravdu města, která si počítají počet chodců, které projdou tou ulicí, nebo počet aut, ale to je vlastně běžné, že se počítá. Potom se mluví o tom, my bychom to chtěli chodce třeba o 20% zvýšit do roku toho a toho, a teď to tam jde na instalují měřáky, a teď počítají ty měřáky, automaticky počítají ty chodce, a lidi se tam dívají na displej, jestli přibývají nebo ubývají, a můžou potom říct jako ano, to se nám podařilo, to se nám nepodařilo, a je to úplně jasný, nikdo nemůže o tom diskutovat, jako, že to není tak jako vágní, spousta věcí se dá kvantifikovat a dá se o ně usilovat v podstatě takovou, řekl bych, až s matematickou exaktní metodou, ale kromě toho je samozřejmě spoustu věcí, které jsou pocitové a jsou o tom, jak se nám v tom městě dobře žije a jak se v něm cítíme, a to je opravdu velmi, velmi široká. Já si myslím, že v takovém týmu, kromě psychologů, co tady zaznělo, by tam určitě neměl chybět i kněz, v Praze třeba v takovém týmu je kněz, že jo? A biolog samozřejmě, že jo? Pan Sádlo, že jo? Který je takový současně spisovatel, že jo? Takže ono vlastně lidi, kteří rozumí městu, jsme vlastně všichni my toho obýváme, a jak vyselektovat ty, kteří můžou do toho, tak který ne, to je hrozně těžký. V podstatě by všichni, kdo mají k tomu co říct, tak by měli mít možnost nějakým způsobem k tomu něco říct. A to je velmi těžké dosáhnout, ale dá se to. Jsou na to různé nástroje. Připomínám, že ten tým má mít nějakých 10 až 15 lidí. Je tady tento počet dostatečný? Podle čeho vlastně to číslo bylo stanoveno? Ten vlastně, ta velikost toho týmu, ten objem, a pokud třeba porovnáme k Institutu plánování rozvoje v Praze, tak tam mají 224 stálých zaměstnanců a jenom architektů je 48, je to teda stav k 1.2.2015. Tak zvládne ten brněnský tým takový kus práce, který by měl v ideálním případě vykonávat? Tak já myslím, že na rozjezd té instituce je to dost. Samozřejmě, že těch 10 až 15 jako nemusí být výhledově prostě konečný stav, ale když budete nějakou instituci, tak je lepší, než začínat od 250, tak radši od nějakého menšího čísla. My jsme vlastně ten počet stanovovali na základě takové té základní úvahy o struktuře té organizace, kterou by měla mít. A v zásadě zatím pro ty první měsíce, roky startovací, pro tu startovací fázi, je teď klíčové, nebo budou klíčové dvě sekce, kde budou ti hlavní odborní zaměstnanci, a to je jedna sekce, která se bude věnovat územnímu plánování a urbanismu, a druhá sekce, která se bude věnovat veřejnému prostoru nebo detailu města, nebo jak už to budeme nazývat. To jsou dvě hlavní sekce, kde počítáme, že budou zhruba po 4 až 5 pracovnících odborných v každé z nich. A potom samozřejmě tam musí být nějaké zázemí a podpora, a samozřejmě tam musí být nějaké menší oddělení, které se bude věnovat té komunikaci s veřejností nebo s různými typy veřejností, protože neexistuje nic jako všeobjímající veřejnost, ale samozřejmě jsou lidé, kteří jsou třeba profesní veřejnost, jsou lidé, kteří se o to zajímají víc, jsou nějaká poučená veřejnost, a pak je prostě třeba ta laická veřejnost, majitelé
pozemků, nemovitostí, které to zajímá jenom ve chvíli, kdy se něco mění v územním plánu. A se všemi s nimi je potřeba v danou chvíli, kdy je to vhodné, tak vést nějaký dialog, navázat ten dialog. Takže tohle oddělení, mini oddělení, které tam bude, tak bude mít na starosti právě tu komunikaci. Změní se vůbec něco při vzniku té instituce ve fungování dosavadních odborů, které měly na starosti věci, které se budou překlývat s tím, co bude dělat kancelář architekta města? Nebo jak bude vlastně fungovat ta spolupráce jednak s těmi příslušnými odbory, ale také třeba s městskými částmi a vůbec s dalšími zainteresovanými subjekty? To je hodně tedy technická otázka, ale v zásadě, když bych to měl popsat nějak srozumitelně, tak ten odbor územního plánování a rozvoje, který v tuhle chvíli na magistrátě funguje, samozřejmě zůstane tím odborem a bude na tom magistrátě dál, protože bude plnit funkce úřadu státní správy, takzvaného úřadu územního plánování, jehož kompetence přesně popisuje stavební zákon. A tyhle ty věci prostě bohužel nejde vymazat, protože takhle je nastaven ten zákon a jinými postupy nelze ty úkoly zajistit, takže ti budou mít na starosti pouze ty úřednické záležitosti, zatímco tedy ta kancelář architekta města, jak už tady zaznělo, bude mít na starosti ty věci tvůrčí, kreativní, vytváření těch návrhů, dělání soutěží a podobné věci. A to oddělení, které zůstane, ten odbor, který zůstane na magistrátu, ten úřední, samozřejmě do jisté míry se mu uvolní ruce, ale jak už tady naznačoval pan architekt Hruša, tak v tuhle chvíli podstatná část té úřední kapacity je věnována právě těm záležitostem kolem územního plánu, kde ta situace je nelehká a bylo by to skutečně na další večerní debatu. Každopádně prostě to, aby některé věci běžely, aby prostě ty změny územního plánu, častokrát jako drobné, na které čekají prostě běžní občané Brna, tak aby běželi nějakým způsobem, ale v těch počtech, ve kterých to je, aby se to zvládlo, protože jenom připomínám, že tady v zásadě vlastně v posledních 5 letech nebyla schválena žádná změna územního plánu a to tam čeká a stojí spousta věcí, které jsou naprosto nekonfliktní a prostě doplatili akorát na to, že předchozí vedení města je zabalilo do naprosto obřího, neprůhledného balíku všech změn, kde byly zabaleny i věci, které neúplně správné a soud následně prostě rozhodl o zrušení celého toho balíku, to znamená i těch nekontroverzních věcí. A tyhle ty věci, aby se pohnuly, tak ti úředníci na to musí mít ten prostor v posledním tom kole, kde jsme zahajovali projednávání změnu zemního plánu, tak bylo tuším nějakých 180 změn, jo, takže vidíte, že to je obrovské množství práce, kterou ten úřad musí nějakým způsobem zvládnout. Takže minimálně na nejbližších pár let, než tohle to doběhne, tak tenhle ten odbor jako bude mít zhruba ty stejné kapacity, které má teď a vrhne je právě na to, aby tohle běželo rychleji. Ale samozřejmě výhledově, pokud tam bude možnost tenhle ten úřední odbor jaksi jako zmenšit jeho velikost, tak samozřejmě to k tomu bude směřovat. Ale v těch nejbližších letech to moc nepředpokládám, protože těch úkolů je tam skutečně příliš. Pojďme se teď trošku víc vydat do brněnských ulic, ale než tak učiníme, tak já poprosím pana Okamuru, aby nám představil svoji prezentaci, kterou si připravil pro dnešní večer, která trošku více poodhaluje to, jak vlastně vznikají města, která jsou příjemná k žití a jaké principy by měly naplňovat. A já poprosím možná o technickou pomoc. A my se pokusíme sehrát a já budu posouvat slajdy podle mluvčího. Mně totiž bylo před tou diskusí řečeno, že Martin Ander bude mít tu prezentaci a že možná si připravit prezentaci, tak jsem se vyděsil, že nemám prezentaci. Tak jsem po cestě v autobusu jsem rychle udělal prezentaci, takže se za to omlouvám. A prezentace je bohužel ještě v angličtině, ale já budu mluvit česky, budu to překládat. je to problém. Prezentace, překvapivě, první slide byl o Brně, ale druhý je o Vídni. Vídeň je, jak víte, je po šesté, byla zvolena loni opět jako nejobyvatelnější město v celé Evropě. Je to město, které je za rohem a které je velmi inspirativní. 2015, jo, můžeme dál. Je to podle žebříčku agentury Mercer, která sestavuje tento žebříček každý rok na základě desítek kritérií.
Mezi tou první patnáctkou zhruba je i několik měst, která jsou poměrně menšího rozměru a jsou, řekl bych, přitom velmi zajímavá, historická, ale i poměrně významná, přitom se velikostí blíží Brnu. Je to například Zurich, Ženeva, Kodaň, Wellington, Bern, které zdánlivě by se vám zdálo, že jsou vlastně velmi velké svým významem, ale jsou Berně třeba poloviční než Brno další. Co dělá město obyvatelným? To je určitě velká otázka, na kterou nemají odpovědi asi architekti samotní. Je to politické, sociální prostředí, ekonomické prostředí, sociokulturní, zdravotnické služby a podobně, vzdělávací možnosti vzdělání, veřejné služby rekreace, spotřební zboží, dostupnost spotřební zboží, bydlení, přírodní prostředí, další. Spousta z těchto, když se podíváme do detailu na ta jednotlivá kritéria, tak spousta z nich se dotýkají městského plánování a umisťování těchto různých kvalit do prostoru. A o tom právě si myslím, kvalitní město je. Máte tam nízkou kriminalitu, vysokou stabilitu prostředí, i politickou například, pitnou vodu, způsob odvozu odpadků. Jsou to věci, které zdánlivě jsou infrastrukturní nebo technologické, ale jsou to věci organizace města, samozřejmě čistota vzduchu a vzduší, dostupnost škol, dobré klima, dostatek kulturních příležitostí, ať už to jsou divadla, kina, sportovní vyžití, dostatečné množství a pestrost restaurací, vodní plochy, kvalitní doprava, veřejná doprava, letiště propojené se světem, dostupnost produktů potravinových pro jídlo, kvalitní a dostupné bydlení pro každého. Když se podíváme, jak tato města jsou řízena, některá z nich, tak je to velmi různé, ne každé má městského architekta. Vídeň je řízeno v podstatě řízená odborem plánování města a architektury. Zurich má dokonce ještě nad tím takové Baukollegium, vlastně takové kolegium pro výstavbu, kde jsou právě zastoupené významné architektonické osobnosti, které jsou respektovány. A Kodaň, to je zrovna jeden z těch příkladů, zajímavé města, které ještě k tomu mají tu městskou architektku úžasnou Tinu Sáby. Tato města, vlastně, která jsou na špici v Evropě a mezi které by možná Brno někdy rádo chtělo i možná patřit, myslím, že by to je zdravé mít vysoké ambice, jo, já se nebojím vysoké ambicí, jo. Je samozřejmě dobré se podívat na to, jak to kde funguje a kdo jakým způsobem zajímavě, inspirativně pracuje s městy. To znamená, my jsme věnovali třeba časopise Era 21, jedno celé číslo těmto významným městům pod tématem viditelné město. Marcela Steinbachová kurátorovala číslo, které se věnovalo právě Amsterdamu, Kodani, Vídni a Curychu a jejich hlavním městským projektům a jak vytváří kvalitu života pomocí městského plánování architektury. Je to mimochodem časopis, který je podporovaný městem Brnem. Reset konference v Praze, mezinárodní konference, jdeme letos do 5. ročníku, se věnuje také obyvatelnosti města. Každým rokem přivážíme 40 zhruba různých architektů, politiků, starostů, developerů, aktivistů z různých oblastí fungování města a bavíme se s nimi o tom, jak by jejich dobré příklady mohly být přeneseny k nám. A samozřejmě jsou to plánování rozvoje hlavního města Prahy, který už tady zazněl několikrát, je myslím v českém prostředí takovou vaštovkou nebo velmi výjimečným místem, kde se podařilo stáhnout lidi, jako je třeba Pavel Hnilička, že, který absolvoval ETH v Curychu, nejlepší evropskou školu architektury a podobně. Takže ambiciozní pracoviště, které se právě věnuje koncepční práci na poli, jak zlepšovat život v městě další. Právě v souvislosti s aktivitama předchozího primátora pražského, že, Tomáše Hudečka, se podařilo konstituovat toto pracoviště. Myslím si, že v Brně teď nazrála taky zajímavá situace, kde něco takového vzniká.
Vznikla takzvaná metropolitní ozvučná deska, co je právě tam vidíte v bílém hábitu dominikána, to je ten kněz pověstný, kterého jsem tady jmenoval, který sedí také v tom širším týmu lidí, kteří mluví o tom, co to je kvalita města. A toto je zrovna panel, který jsem moderoval na téma zadávání veřejných zakázek a architektonické soutěže v rámci metropolitních zvučný desek, která se jmenuje Kancelář Rouvede, současně velmi, řekl bych, respektovaný český architekt Jan Šepka. A ten jo. Možná ještě zpátky. Jo. To znamená, ne, dobrý. Jenom jsem chtěl říct, v rámci takového panelu se opravdu sešli lidé, kteří, jak tady zaznělo od Martina Andera, jsou považováni za ti, kteří mají k tomu něco říct. Takže tady Tomáš Hudeček, primátor, profesor Masák a dokonce jsem tam já a nevím, jak se to ocitlo. Tak jsem se tam ocitl, jo, je to nějaká náhoda asi, jo, další. Tady to jsou některé dokumenty koncepční, které právě na tomto pracovišti inovovaném bývarém URMu, dneska IPRu, vznikly a které jste určitě už měli v ruce, protože je to, řekl bych, jsou to manuály, které jsou snadno použitelné, kromě koncepce Pražských břehů samozřejmě, které jsou a metropolního plánu, jsou docela zajímavé manuál participace, teď je připomínkován, myslím si, že nejsem si jistý, jestli už je na světě, ale je to taková možná pracovní verze toto, manuál tvorby veřejných prostranství, už to tady zaznělo, Pavla Melková, vedoucí kanceláře, opět Pražské stavební předpisy, které chvilku fungovaly, chvilku nefungovaly, billboardy, mluvili jsme o nich. Takže to jsou dokumenty, u jejich vzniku jsem taky měl tu čest nějakým způsobem být v rámci ozvučných desek a jako externí vlastně konzultant. Takže je to vlastně zajímavé vidět zevnitř ten proces, jak spoustu těchto dokumentů samozřejmě bylo inspirováno z jiných měst. Je to o tom, že nesnažme jsme se každou cenu objevovat Ameriku, ale jeďme se rychle podívat, jak to dělají kde nejlíp a poučme se, je to většinou bezbolestnější další. V rámci Resightu jsme byli přizváni k spolupráci s hlavním městem Prahou a dalšími městy právě proto, abychom jim pomohli navázat spolupráci s mezinárodními odborníky, takže jsme společně s americkými architekty, urbanisty, jsme řešili strategii rozvoje mezinárodního letiště Václava Havla například a my jsme nezisková organizace, vlastně spolek, malý spolek, to znamená, je to grassroot aktivita, kde ze spoda nahoru, kdy opravdu máme pocit, že se chceme nějakým způsobem na tom podílet a pokud je to na dostatečně profesionálně kvalitní úrovni, tak je velmi, velmi, řekl bych, pro město zajímavé spolupracovat s odborníky. Město Kyjev, radili jsme jim zase s tragickým rozvojem a to je workshop, který řešíme na Bubenské nádraží, největší pražskou rozvojovou oblast, nové centrum Prahy pro 21. století další. Od těchto takových těch, řekl bych, workshopů, které mají vůbec iniciovat spolupráci mezi městem jako veřejnou samosprávou, mezi developery, investory, architekty, urbanisty, aktivisty, občany, tak od toho jsme se trošku posunuli, to je řekl, taková ta základní úroveň, která by snad měla být už samozřejmá, bohužel v mnoha městech není a pořád, tak už jsme se loni posunuli, řekl, na takovou trošku workshopy 2.0, typu 2.0, které pořádáme, City as Commons, to je město jako obecný majetek, nebo jako věc obecná. Pořádáme hackatony, to znamená hackerské maratony nad pražskými otevřenými daty. To jsou právě data, která jsou generovány městy automaticky a jenom jde o to je vystavit na veřejný server a některé i v reálném čase je možné si stahovat a na nich vyvíjet aplikace pro chytré telefony a tím se daří efektivně město využívat a workshop s například Staňou Lachty, která právě toto dělá v městě Helsinki, které je asi nejdál ve využití v analytickém použití dat a jejich
odevzdání veřejnosti. To je workshop, na, vlastně, který jsme pořádali právě pro IPR další. V rámci Prahy se mi podařilo ještě se zase zapojit díky minulým volbám, kde opravdu se dostalo na hranici některých městských částech, se dostali velice zajímaví lidé, řekl bych aktivisté, lidi, kteří vzešli právě z ulice v uvozovkách, tak podobně jako je to možná v Brně částečně, že jo, tak je to jedna z městských částí, která je velmi ambiciózní, shodou okolností právě to největší rozvojové území Praha Bubny je jejím středem a tam se snažíme teď vytvořit takový modelový příklad, jak by se právě měla spolupráce mezi městem a investory a obyvateli města odehrát a díky tomu, že zase se nějakým způsobem jsem byl vyzván do té komise rozvoje města, tak jednak se snažíme zabránit největším kolapsům, že jo? To jsou takové nápady, jako třeba velké ruské kolo na Stalinově pomníku na Letné, jo? To jsou takové ty projekty, co nám tam chodí na stůl, nebo oblíbené developery, oblíbené výškové stavby, historické zástavbě. Tak vedle toho v těchto dnech, je fakt, že už nám to trvá téměř rok, finalizujeme zadání právě pro územní studii, díky které by se mohlo podařit toto vlastně zvednout ústavní uzávěru na tomto území a rozjet projekt pro, řekl bych, město 21. století, obyvatelné město. Tak bych vlastně musel, abyste nám drželi palce a sledovali, zapojovali se taky třeba, možná by vás to mohlo zajímat, a i v souvislosti s brněnským jižním centrem, kde teď probíhá úžasná urbanistická soutěž mezinárodní a o víkendu, pan Martin Ander určitě to ještě se zmíní, o víkendu byly vybrány projekty do druhého kola a je tam množství inspirativních projektů, zatím tajné, já jsem to neviděl, ale jenom tak z doslechu, jak to tak bývá. takže jsem na to taky zvědavý. Já myslím, že to je snad všechno. Aha, a to byl ještě předposlední obrázek. To je, ten další. To je jenom, jak jsem mluvil o Tyně Sáby, jo. Tynu Sáby jsme si pozvali, Martin Ander říkal, že by si chtěl taky teďka sem pozvat do Brna. To je úžasná architektka, právě hlavní architektka města Kodaně. Její tým má na svědomí například politiku architektury města Kodaně, která shrnuje ty hlavní cíle a je to, řekl bych, takový právě ten koncepční člověk, který inspiruje ostatní, který je přizýván k politickým jednání a sleduje právě tu architektskou a městskou dimenzi v jednotlivých politických cílech. A to je ten jediný slide, který jsem si vlastně od ní vzal a který mě strašně nadchl. Jo. A je to popis toho, co se dnes mění v městském plánování, v pohledu na město. A je toho docela hodně, ale jenom možná vyberu. Od těch procesů, které jsou řízené čistě zhora, je posun k procesům, které jsou iniciovány zdola. Od vlastně zapojení veřejných financí je velký posun k zapojení naopak soukromých financí. Od funkčně oddělených celků k mixu funkcí, od průmyslové společnosti k společnosti a komunitě sdílení služeb, od dělnického města k městu znalostí, od rozptýleného města naopak k koncentrovanému městu, od úniku a útěku z města, je to naopak návrat z krajiny do města, od veřejného vlastnictví k soukromému vlastnictví, od standardizace naopak k rozmanitosti a od utopií a ideálních měst k neustále se proměňujícím městům, jo, a od separace k integraci a tak dále. Takže je to řekl bych, velká výzva pro nás. Myslím si, že si ještě úplně neuvědomujeme všichni, co se dnes ve společnosti děje. Architekti jsou často ti,
ti nejvíce konzervativní, nebo nemusí to tak být, ale někdy to tak bývá, takže přijde mi, že je to i velké dobrodružství vlastně hledat, kde jsme, co jsme a jak chceme prožít svůj život a je to něco, řekl bych, unikátního, na čem je velmi zajímavé se podílet a vytvářet to spolu. A Brno, to jste asi zaregistrovali, New York Times, že jo, vyhlásil jako architektonickou meku, jako jednu z prvních hlavních destinací pro tento rok, takže proto jsme tady všichni dneska určitě. A doufám, že to nebude jenom pro tento rok. Děkuji. Moc děkujeme za prezentaci. Zazněla spousta inspirace pro Brno. A já bych se chtěla zeptat, jaké tedy první kroky nebo největší problémy nebo naopak ty největší pozitivní rysy by mělo zdůraznit mezi prvními kroky právě ten hlavní architekt, na co by se měl ideálně nejdříve vrhnout. A poprosím pana Hrušu, než odejde, jestli by mohl taky se chopit slova a říct svůj pohled. Ten pohled je nepopulární tím, jak jsem ho pojmenoval. Já jsem ho pojmenoval avantgardně konzervativní. Pokusím se vysvětlit, čím tady s pomocí taháku jedu rovnou ze školy z nějakého zkoušení, tak sám jsem zkoušel pomocí taháku, protože to samozřejmě neumím, ale dá se to říct tak, že jak to říct jednoduše, některé věci mají být stále. Je to velmi nelibě posloucháno, ale jedna ze zkušebních otázek jsou architektura podle římského práva. To římské právo se přednáší dodnes na právnických fakultách a převedeno velmi zkratkovitě do architektury jsou věci, které nepodléhají takzvaným soukromoprávním vztahu neboli biznisu. To jsou res communi iuris a res divini iuris, když teda nejsem žádný latiník, ale to už je tak zažité, ty věci se vymykají všemu, na co je obrovský tlak třeba na nás, na architekty od developerů. To si myslím, teda je pokus o odpověď, by mělo být první. Veřejná prostranství jsou zaklínadlo, ale do těch věcí římského práva patří chrámy, sochy, hroby, brány, Římě ve starověkem. Když se to převede do dnešního jazyka, tak si myslím, že to je první, o co by mělo jít, kromě těch stále se proměňujících, stále rychleji fungujících měst, že princip domova není v té rychlosti, ten je přesně v tom opačném vztahu, taky se říká, už se neříká pokoj, ale ten pokoj je základ bydlení, takže možná, že to je základ bydlení i ve městě. A druhá věc, kterou by ten architekt mohl sledovat, je to, co jsem zažil už v roce 90 v Oxfordu, kde byla nějaká letní škola prince Charlese. My jsme měli kreslit jednu ulici. Oni říkali, no nakreslíte si, co chcete, ale pak uvidíme, až co tomu řekne lokální komunita. A tak konzervativní situaci, kterou vedl Charles, polovina studentů, bylo nás tam 20, musela skrčit svoje výkresy a předělat to podle lokální komunity. Takže to je docela zajímavé téma, samozřejmě politicky hrůzostrašné, protože nejenom městské části, ale ještě lokální komunity vám do toho můžou kecat, že jo. Ale je to nosný, protože tam ty lidi věděli, co chtějí a bylo to dobře. Takže jedna ta sociální oblast si myslím, že je strašně důležitá a aby to nebylo ty formalizované městské části, ale nějaké lokální lokality podle těch komunit, jak to byly dřív obce. A to, když jsme se o to pokoušeli v územním plánu Budějovic, samozřejmě to narazilo na tu legislativu, takže máme vlastně dva územní plány, jeden je podle lokalit a lokálních komunit a druhý je podle toho zákona. Ale to je strašně pracné a složité a v dnešní době zvlášť. Takže ale přece jenom by se mohla, ne masivní celoměstská to také, ale ty lokální komunity, jak se vztahovaly prostě vesnice, obce, městské části. Zase by se rozvykla, ale dneska už není tak atraktivní mít obrovskou vilu s pozemkem v Masarykově čtvrti, protože to zrovna není taková ideální lokální komunita, ale možná v Žabovřeckách,
někde v Komíně, v Jundrově to funguje, jakž takž. Naráží to na to, že vám někdo vidí do talíře, ale no a co? Když tam... takže dvě věci. Stabilní věci, které vytváří pocit domova v tom městě, a pak ty lokální komunity. A teď už se musím opravdu omluvit, i když velmi nerad, že je to záživné. Tak my moc děkujeme za návštěvu a přejeme tedy hodně úspěšnou schůzku s panem investorem, pokud možno příjemnou. Ten nový institut, co by měl ideálně vyřešit co nejdříve v rámci brněnských příležitostí nebo naopak problémů? Já možná nemám na to úplně odpověď, ale mi se tam líbila ještě jiná otázka v tom vašem seznamu. A to byla otázka, jestli Brno může mít někdy takové jakože plnocenné nábřeží. Nábřeží, jo. To mě hodně zaujalo. Zrazu jsem si na tě vlámal hlavu. Protože jako vlastně k tomu člověk potřebuje vlastně nějaký prostor možná té vodní hladiny trochu a trochu vlastně možná takový ten takové to trošku jako odlišné prostředí, možná i nějak, je to o nějakém reliefu, nebo o nějakém výhledu, nebo o nějakém jiném charakteru, mikroklimatu, o něčem, co je dostatečně velké na to, aby dokázalo vytvořit takové zvláštní pocit rozhraní, nebo něčeho úplně odlišného, co je od města oddělené, anebo právě takovou tu nějakou hranu něčeho, jo, směrem k přírodě. Tak to mě hodně zaujalo, ale zrovna teda Petr Hruša jako odešel, ale já jsem měl zrovna takovou ideu, že vlastně je to samozřejmě možná taková trošku nadsázka, jo, ale že Brno vlastně má úžasné nábřeží, nebo možná dokonce pobřeží. A pro mě to jsou vlastně Denisovy sady, jo. Jestli vlastně takovou tu hranu, kde jste vlastně na hraně něčeho jiného a vidíte pod sebou tu obrovskou plochu nedozírnou a přitom máte za sebou město přišlo to, že jde i o ten horizont, o tu vyhlídku, to je vlastně skoro jako, pro mě to jako pohled na moře, jo, a zrovna si myslím, že Denisovy sady jsou takovým příkladem právě velmi kvalitního městského veřejného prostoru, který je velmi populární a který vlastně jako pro mě funguje jako přímořská promenáda téměř. A to nemluvím vůbec o přehradě, která je úžasná, že? Tak prostě. Já bych se měl vyjádřit k těm prioritám, které je potřeba řešit. Já bych to asi rozdělil na dvě oblasti. Jedna věc jsou ty, řekněme, systémové věci, které je potřeba řešit, koncepční. A druhá potom jsou konkrétní území lokality, kterými by stálo za to se nějak podrobněji zabývat a řešit už na úrovni nějakých konkrétních projektů. Co se těch systémů týče, tak samozřejmě teď vynechám věc kolem nového územního plánu, prostě minimálně podklady se musí začít pomalu zpracovávat. To bude určitě jeden z úkolů kanceláře architekta města, stejně tak jako druhá věc, která s tím souvisí, a myslím, že Brno potřebuje kvalitní manuál tvorby veřejných prostranství, protože to, co se častokrát děje při rekonstrukcích ulic a náměstí, je skutečně varující a myslím, že takovým jako nejviditelnějším mementem chyb je ten sloup uprostřed chodníku na Milady Horákové, který asi všichni znáte. A to je ukázka toho, jak bohužel v Brně nejsou nastaveny zatím v tuhle chvíli ty mechanismy, které by umožňovaly vytvářet kvalitní veřejná prostranství, protože tam chybí ten na těch výrobních výborech, kde se domlouvá vlastně to, jak má vypadat ve finále ta dokumentace a ten pro to územní nebo stavební povolení, tak chybí prostě ten městský architekt nebo někdo z té kanceláře městského architekta, kdo by měl přímo za úkol vlastně hlídat uživatelskou kvalitu těch prostor. Tam sedí prostě buď úředníci nebo zástupci správců různých sítí a podobně a každý má samozřejmě svůj zájem na tom, aby fungovala ta jeho parciální věc, ale nikdo se na to nedívá holisticky a už vůbec z toho pohledu těch uživatelů. Takže nějaký systém do tohohle je určitě potřeba, stejně tak jako je potřeba dotáhnout do úspěšného konce plán udržitelné městské mobility, který je teďka vlastně nastartovaný, je schválená, myslím si, velmi dobrá vize toho plánu, ale je potřeba ho naplnit konkrétními opatřeními. Stejně tak
a jako je podle mě potřeba se zabývat systematicky nástroji na ochranu v zásadě historického dědictví města. To myslím právě ty brněnské brownfieldy a to, co vlastně tu debatu, kterou nastartovala výstava v Moravské galerii Moravský Manchester, která vlastně upozornila na to, že Brno má tady jako neuvěřitelně cenné areály, které by nám leckteré město mohlo závidět a bohužel se postupem času prostě stávají obětí nějakého jako rozvoje, který ale zbaví to místo toho ducha, toho genialoci, toho odkazu na tu historickou hodnotu a v tomhletom smyslu je potřeba, aby město našlo nějaké nástroje, jak tohleto chránit. My jsme se o tom bavili teďka na poslední vlastně brněnské ozvučné desce, která je jakousi obdobou toho, co v Praze funguje taky pod tím názvem ozvučná deska. To jsou ty obecné věci a u těch konkrétních myslím si, že úkolem číslo jedna bude v tuhle chvíli řešit budoucí podobu a využití areálu brněnského výstaviště, protože my jsme ho jako město teď nabili vlastně do výrazného většinového vlastnictví a ten areál jednoznačně potřebuje prostě otevřít veřejnosti. Je v tuhle chvíli uzavřený, dostanou se tam lidi jenom, když jsou nějaké veletrhy, ale v zásadě pro běžnou veřejnost a běžný všední den ten areál prostě jako kdyby v Brně nebyl. A je to obrovská škoda, protože v něm jsou samozřejmě zajímavé architektonické hodnoty, ale zároveň je to obrovská plocha, kde těch nápadů, jak ji prostě využít pro ten každodenní život a jak ji propojit s městem a s kampusem Bohunickým nahoře. Prostě těch nápadů může být celá řada, je potřeba se tím začít zabývat. Druhým takovým místem, které bych zmínil, tak určitě by byly městské třídy. Konec konců v tom úvodu, myslím, už to zaznělo, že se v tuhle chvíli připravuje rekonstrukce, nebo podoba rekonstrukce přednádražního prostoru, Benešovy ulice, připravuje se rekonstrukce Veveří, Štefánikovi, to je všechno teď na stole a je potřeba, aby skutečně když jsme teď v té fázi, kdy si můžeme říct, vlastně, jak ty ulice mají vypadat a co od nich chceme, tak to prostě udělat tak, aby ty projekty, než se začnou skutečně vytvářet, než ti projektanti začnou pak už jenom malovat ty výkresy, tak aby jsme udělali maximum pro to, že ty ulice skutečně to budou jako zajímavé živé městské třídy a ne prostě nějaké dopravní tepny, kterými ty lidi, ať už většinou tedy autem, ale i jako jinými dopravními prostředky prostě jenom prohůčí a vlastně tam pro ně nebude nic zajímavého. Takže to je jako druhý výrazný úkol a třetí určitě to, co tady padlo, a to jsou ta nábřeží. Já myslím přesto, že Brno teda má řeky spíše, řekněme, malého rozměru, tak přesto si myslím, že to okolí Svratky podél Poříčí a kolem Heršpické a dál potom směrem k jižnímu centru, tak myslím si, že skýtá docela zajímavý prostor na to, jak se s tou vodou a těmi nábřežími tam dá pracovat. A jedna z těch věcí samozřejmě bude řešena, nebo ten úsek, který se týká toho jižního centra, tak už je teď vlastně řešen v rámci té urbanistické soutěže na jižní centrum. Tam už padá spousta jako zajímavých návrhů, které ta soutěž nakonec prostě zveřejní, až bude vyhodnocena a určitě dál se o tom budeme bavit a budou ty projekty vznikat. Ale stejně tak myslím, že se dá velmi zajímavě pracovat s tím územím, řekněme, někde od současného Ronda po tu železniční trať, kde zase je prostor pro tu řeku otevřít. Ona je teďka sevřená poměrně jako úzkými vlastně kolmými kamennými stěnami a ten prostor tam to otevřít určitě je. Projednáváme teďka studii protipovodňových opatření, která se přímo vlastně tímhletím zabývala. Já jsem se snažil to těm zpracovatelům říct, že tohleto je důležité území a že se mají zabývat tím, jak to prostě otevřít a jak tam udělat nábřeží, které bude jako městského typu, kde může být něco zajímavého, tak jako třeba na některých nábřežích v Kodani. Takže z tohohle pohledu by to nebude teda nábřeží směrem k moři, protože to tady asi úplně nevytvoříme. Já možná ještě dodám, já si myslím, že takovou největší výzvou pro Brno je, jak vytvářet město a rozvíjet město v okamžiku, když na to nemáme moc peněz, jo. A my si někdy jako žijeme trošku nadpoměry, nebo se snažíme vytvářet dojem, že na všechno máme.
A potom, to ne, třeba nefunguje úplně dobře všechno, jo. A mně přijde, že, ten, že to je trošku změna tak jako filozofie o tom, kdo to město tvoří a jak ho tvoří. A že nemůžeme možná do budoucna už čekat, že se město jako radnice z veřejného rozpočtu postará úplně o všechno a vždycky. A že je docela důležité přemýšlet i o tom, jak zapojit právě jiné zdroje v tom městě, což jsou hlavně obyvatelé města. A spousta obyvatel, kterým na srdci leží budoucnost samozřejmě města a budou v něm chtít žít a mají docela zajímavé nápady, mají i docela zajímavé prostředky a mají i chuť se zapojit, tak jim neříkat ne, jo, to je hrozně těžký. Já jsem i ty nasáby jako dánská městská architektka nebo Maria Vasilakuš a tak dále, oni všichni vždycky mluví těch přednášek o takové pohádkové babičce, o pohádkovém dědečkovi na radnici. Což já vůbec jako nikdy se mohl potkat, že mají na každé této radnici mají jeden odbor, kde sedí jedna až tři až pět lidí, za kterýma může kdokoliv z lidí přijít s jakýmkoliv nápadem, co by chtěli ve městě uskutečnit. A oni mají zakázáno říci ne. A jejich úkolem je pomoci jim to uskutečnit. Jo? A je na nich, jakým způsobem to uskutečnit a v jaké formě, ale jejich prostě je to uskutečnit. A myslím si, že to je možná ta zajímavá cesta, že to je jenom komplementární, jo? Neřeší to samozřejmě to je k tomu ještě, co říkal Martiner, jo? Že vlastně trošku začít měnit náš postoj k městu. A já to ještě zase vidím u svého kolegy ze Spojených států v tom anglosaském světě, opravdu ta komunita, jak se tomu říká, jo? Tak když jsem se optal, co to vlastně komunita je, my známe jenom ten komunismus, jo? Tak vlastně to je tak jako neexistující jakoby zvíře, jo? Všichni o něm mluví, ale taky ho nikdy neviděli, jo? Tak jako co vlastně všechno oni dokážou udělat a iniciovat a vlastníma silama a celý slavný projekt Highline, že jo, který je po Empire State Building v New Yorku dneska nejslavnější pamětihodností a nejnavštěvovanějším turistickým místem, tak to nevymyslelo ani město, ani developeři, ne, to vymysleli prostě dva fandové staré železnice, kteří si říkali, my nechceme dopustit, aby město ten most zbouralo. A všechny zbláznili do svého šíleného nápadu, že to zachovají, že prostě vytvoří na tom mostě nahoře park, a všechny zblbli natolik, že prostě všichni řekli, že to je vlastně úžasný. Pak se vzali ekonomii, ty to spočítali, zjistili, že to je vlastně tak obrovský přínosný projekt, jako ekonomicky, sociálně, všechno, že v podstatě jako takovýhle nápady by, jako myslím, že na radnici by je nikdo nevymyslel, jo, tak nespolíháme úplně nespolíháme úplně na ty radní, jo, protože jejich cíly jsou omezený, a myslím si, že určitě, když se sejde vlastně jako někdo naslouchající, kdo nebude házet klacky pod nohy, a někdo inspirující a iniciující ze spoda, a když se to správně sejde, tak můžou vzniknout úplně nové věci a úplně jiným způsobem. Myslím si, že o těch nových partnerstvích a o těch nových, řekl bych, způsobech přemýšlení, tak bude budoucnost. Jo? Tak lidi jsou víc a víc vzdělaní, inteligentní, prostě nespokojí se jen tak s něčím, co je ta radnice postrčí, že jo, jako v uvozovkách, jo, jsou kritický, prosledují, určitě všechny zapojovat, a ta radnice prostě jako pořád říká, ne, nechte to na nás, jste nás volili, my to za vás uděláme, neumažte, že nemůžete si ruce, vy si lehněte na kanapé a my to nebudeme dělat, jo, ale to je vlastně jako hýření, to je mrhání potenciálem, mrhání energií. Prostě jako když dělali manuál participace v Praze, že tam je vyjmenováno jako 20 různých metod, jak participovat. Jo? A já jsem se ptal, no a teďka si představte, že by jako někdo, kdo vám tady dá ten názor v rámci participace, takže by řekl,
Ale já mám tady třeba bagr ve své stavební firmě a já bych vám chtěl pomoct tím bagrem tady tu ulici vybudovat. A teďka co vy uděláte? No a to už se tam nikdo nikde nedočte. Jo, na to už není nikdo připravený. Tam je to jenom tak jako, vy nám dejte teď svůj názor v rámci tady toho akčního víkendu, my si to potom zaneseme do nějakých dat a potom to někomu zadáme, už se nestarejte, vy dostanete finální produkt a já vás nechcem pokud možno slyšet, protože je to moc náročný se s vámi o tom bavit a já se vymýšlet. Jo? Jo, ale jako v těch Spojených státech je to opačně. Jo? Tam, když třeba jakoby, milion stromů pro New York, jo, projekt. Tam, když ta komunita se za ten strom konkrétní nepostaví, že se o něj bude starat, že ho tam chce, tak ten strom tam prostě stát nebude, protože se zjistilo, že když ta komunita nechce tam ten strom, tak on tam stejně po roce nebude, je to zmařená, ztracená investice, vyhozený peníze. Jo? Takže jako ono to zapojování těch lidí vlastně má v té udržitelnosti a dlouhodobosti, to má docela velký a jako architekt si musím přiřát políčičku. To, co je nejudržitelnější, je většinou to, co je krásný a co mají lidi rádi. Jo? Tak to většinou vydrží nejdýl, protože si lidi o to mají chuť starat, líbí se jim to, mají to rádi, pak to jsou starý a proto vlastně není potřeba to nahrazovat pořád něčím novým a zase blbým a zase blbým a znovu a tak dále. Jo. Takže ono někdy si zase naopak jako připlatit na něco pěkného a funkčního ve výsledku může být v dlouhodobém horizontu vlastně dobře. Že jo. No. Takže jo. Jestli nechce pan Ander nic dodat, tak já myslím, že tohle je ideální okamžik, kdy do debaty vtáhnout také vás, co jste přišli si poslechnout tady tuto debatu. A než si rozmyslíte dotazy, tak já se ještě zeptám pana Andera, jestli je nějaký konkrétní model zapojení veřejnosti, se kterým počítá navržení toho, jak bude ta kancelář architekta města fungovat. Jestli už teď se nějak trošku ví, jakým způsobem ta veřejnost bude vtažena do toho plánování budoucnosti města. Myslím si, že tohle je skutečně potom na debatu jako uvnitř toho už obsazené té instituce, toho týmu a ono to hodně bude záležet na tom, že do čeho tu veřejnost stahujete, ale myslím si, že tu roli toho kouzelného dědečka či babičky by mohl tenhle ten institut jako docela hrát a mohl by tohleto jako vytvářet vlastně ten prostor vytváření prostoru pro tyhle ty jako projekty z dola. Oni samozřejmě takovéhle v Brně už jako postupně vznikají těch míst, které si tak nějak jako lidé sami vzali a různě si je doplňují a kreativně přetváří, tak je spousta, stejně tak jako jsou tu iniciativy typu kulturu proti chátrání a podobně, které jako usilují nebo vlastně přichází za městem jaksi s žádostí o to, aby město jim věnovalo nějaký prostor, který vlastně nevyužívá k tomu, aby oni ho naplnili nějakým obsahem, nějakou prostě činností komunitní, tak tohle to se postupně začíná dařit, byť to různě škobrtá a taky to není úplně jednoduché, protože už jsem se setkal s tím, jak se pohádali dvě skupiny, které měly zájem o ten stejný prostor v rámci jižního centra a prostě byl obrovský konflikt mezi to, jestli tam se spíš má hrát volejbal nebo pěstovat zelenina. Takže to jako bylo trošku smutné a doufám, že třeba zrovna tahle věc se podaří nějakým způsobem v nejbližší době překonat, protože zrovna třeba tenhle ten prostor je jako vynikající pro to, aby tam jako ta kreativita lidí prostě dostala místo, protože ten prostor v tuhle chvíli nikdo nevyužívá, město nevyužívá, ty pozemky tam leží ladem, přitom by se tam fakt dalo dělat spousta věcí, takže doufám, že se to jako postupně tady tyhle ty věci podaří utřepat a i na tom, na té brněnské radnici převládne ten duch toho, nechme ty věci prostě těm lidem, kteří chtějí s tím něco dělat, tak jim ten prostor dejme. Konec konců, nevím, jestli fotbalový stadion je přesně to, co jste měl na mysli, když jste tady o těch příkladech mluvil, ale v Brně konec konců to je ten příklad, kdy prostě přišla nějaká komunita lidí s tím, že prostě si ten stadion chce nějakým způsobem opravit, tak aby se dal znovu využívat. Město tomu dalo prostor a ukázalo se, že to funguje. Prostě, že si sami dokázali prostě kolem sebe sehnat ještě i třeba, když potřebovali nějaké peníze, tak prostě od kamarádů podobně různě vybrali a sami se do těch věcí
věcí zapojili a funguje to. Takže myslím, že ten zájem brněnské veřejnosti tady je a prostě město jako primárně je tomu nakloněno a jde jenom o tomu prostě dávat větší šanci. Tak vážené milé publikum, máte nějaké dotazy na naše hosty? Ještě tak zvedněte ruku a nestýte se položit. Nevím, jestli dosáhne k vám mikrofon, abyste byl slyšet také na záznamu. A zkusím tady tenhle. A pokud to nevíde, tak... Vypadá to nadějně. Chtěl bych se zeptat, jaký konkrétní pravomoci ta chystaná instituce bude mít, jaký bude mít páky na, řekněme, developery, na občany, na politiky, nebo jestli to bude skutečně jenom poradní instituce. Dále by mě zajímalo, jaký konkrétní věci bude řešit ve smyslu, vy jste tady mluvili hodně abstraktně a hodně jakoby vzletně, ale zajímalo by mě třeba, co udělají se čtyřma věcma, které lidi v Brně trápí nejvíc, a to je za A parkování, za B to, že v podstatě dostat se z místa A na místo B ze severu na jih například mají na výběr tři ulice, které jsou non-stop zacpané. Dále, co udělají s tím financováním, protože třeba Praha si postavila metro, který vede do pole za 6 miliard nebo za 16, teď nevím přesně kolik, a tady se prostě spekuluje o lanovce do Bohunic, protože ta stojí jenom 250 milionů, zatímco tramvaj tunelem by tam stála miliardu. A jestli třeba máte, když už teda budete mít ty pravomoci, jestli budou dostatečně silný i na takový, řekl bych, fiškuntály, jako třeba developer, který postavil Kamechy, já nevím, jestli to znáte, tady to sídliště Kamechy, to je naprosto zabitá lokalita a došlo k podvodu na lidech, kteří si tam koupili byty jako v první vlně i v druhé vlně, protože tam bylo chystáno jenom pár domů, pak se udělala další jakoby vlna a ti, co měli slíbeno, že pod nima nic nebude, tak teď je stíní slunce šestipatrový baráky, který měly být původně čtyřpatrový, ale nebylo to jako dodatek smlouvy, takže mohli a tak dál. Jestli prostě dokážete potom prosazovat to, co řekněme, vymyslíte jako nějaký ideál dalšího rozvoje. Děkuji. Se obávám, že to je na mě víc ten dotaz. No, za prvé, nečekejte, že městský architekt nebo kanceláře městského architekta bude nějaký superman, který prostě vyřeší všechno, všechno dobré prosadí a všechno špatné zakáže. Prostě instituce s takovými kompetencemi prostě v demokratickém právním řádu neexistuje a jako myslím si, že v tomhle smyslu se nedá jakoliv pomoct nebo nedá se o to očekávat rychlá řešení, která možná lze prosadit v nějakém prostě diktátorském způsobu vlády, ale ne v demokracii. Ten městský architekt je tam od toho, aby těm, kdo ze zákona ty pravomoce mají a častokrát je jako nevyužívají, protože jim vlastně nikdo nepřipraví ty podklady, tak prostě, aby ty podklady připravil, aby prostě jaksi vyzbrojil samosprávu města, která má ty možnosti, byť taky neomezené, ale má je, tak aby ta samospráva měla ty podklady, měla jako k dispozici dobrá řešení a byla schopna je prostě v debatě s těmi developery prosadit. Protože pokud prostě jednáte, jak to tady bylo o informacích, jo, pokud jednáte prostě s někým, kdo má prostě nějaký plán, vlastní ten pozemek, tak vy jste omezený jenom skutečně zákony, které jsou vymezeny a nemůžete mu jako úplně ty věci prostě zakázat. Ale pokud prostě budete mít na své straně odborníky, kteří jsou schopni prostě uvažovat v kategoriích, ve kterých dokážou uvažovat ti, kteří ty rozvojové projekty vymýšlí, tak jste schopni vymyslet prostě takové řešení, které prostě se na jednu stranu vyplatí a na druhé straně tomu investorovi, ale na druhou stranu bude takové, že nebude vadit těm lidem, kteří bydlí okolo. A já jsem přesvědčen o tom, že tohle jde, že tohle existuje, ale musí prostě i na té straně města být profesionálové, kteří tyhle ty věci prostě umí spočítat, vymyslet, navrhnout. A to je úkol té kanceláře městského architekta, aby tuhletu roli hrála. Samozřejmě, co se týče parkování, protože tady byly ty konkrétní příklady, co se týče parkování, tak to je věc, která teď postupně se začíná, prostě pomalu, ale začíná se řešit, dokud prostě bude v Brně fungovat to, že zadarmo zaparkujete všude, že prostě politika parkování je to, že si někdo myslí, že má právo vlastně zadarmo zaparkovat kdekoliv a kdykoliv, tak samozřejmě pak
to jako nebude fungovat a ty ulice budou vždycky zacpané. Ta strategie parkování teď směřuje k tomu, aby se rozjel nějaký systém, který upřímně řečeno je poměrně běžný ve všech livable cities, o kterých jsme tady mluvili, Vídní počínaje a Kodaní konče. A to znamená prostě nějaký systém prostě placeného parkování, který je omezený, zase ta místa jsou někde vyhrazená, tak aby nelikvidovala veřejný prostor a jako aby byla i dobře rozložená v čase, to znamená, aby třeba rezidenti určitou možnost jako zaparkovat měli, ale nesloužilo to k tomu, že si někdo tak jako na Husové bude prostě v ploše pro zásobování odkládat na týden auto a bude tvrdit, že je to zásobování a podobně. Takže v tomhletom smyslu ten systém rezidentního parkování se pomalu začíná připravovat, začíná se od Brna střed, logicky, protože pokud ten systém prostě nebude nastavený od toho centra, tak ho nebudeme schopni rozumně řešit. To centrum města zavede se v dohledné době nějaký systém v zásadě tak trochu jako bude připomínat systém mýtného, ale v zásadě to bude prostě platba za to, že když někdo v tom centru byl a nějakou dobu tam byl, tak je evidentní, že tam asi parkoval, takže vlastně pokud se udělají závory na výjezdu, tak tím spoplatněním bude možno tohleto regulovat a mnohem efektivněji vybírat parkovné. A na to pak navážou ta parkovací opatření v těch okolních zónách a dál v těch dalších městských částech. Takže já jsem přesvědčený o tom, že tohleto se podaří v horizontu prostě 2-3 let nějakým způsobem tady rozjet. A co se týče Kamech, tak to je podle mě klasický příklad toho, kdy bylo to územní plánování nezvládnuté, kdy prostě místo toho, aby se od začátku ta věc začala řešit spolu s architekty a urbanisty, tak naopak ji vzali do rukou v zásadě ti, kteří na magistrátě mají na starost jaksi hospodaření s pozemky. A vlastně od začátku místo toho, aby se řešilo jako urbanistická struktura, aby se řešilo, jak tam dotáhnout a kdy veřejnou dopravu, tak se postupovalo tak, že se prostě rozparcelovalo to území, prodalo, zasmluvnilo a v zásadě prostě se nemyslelo na to, že ve chvíli, kdy se tam ty baráky postaví, tak už tam všechny ty služby zpětně se velmi těžko dostávají. Myslím, že v tomhle tom ta inspirace Vídní je, jako, se nabízí, protože tam jako třeba ten projekt Aspern a podobně jsou prostě stavěny na tom, že Vídeň nejdříve tam dotáhne ty sítě, dotáhne tam tu veřejnou dopravu a teprve poté vlastně dá možnost rozvíjet to území. A to je, myslím si, jako poučení, které my bychom z toho měli mít a v takovýchto větších projektech tyhle ty chyby z minula neopakovat. Kamechy jsou prostě skutečně chyba, kterou teď zpětně se velmi těžko řeší. Jo, já myslím, že ještě bych teda reagoval krátce, že městský architekt by měl ideálně zabránit tomu, aby kampus největší univerzity se stěhoval mimo centrum. Vzhledem k tomu, že uprostřed města je obrovská louka, tak si myslím, že to je nejlogičtější místo na uzlu veřejné dopravy, kam umístit veřejnou takové veřejné instituce nejvyššího významu pro budoucnost města, místo nákupních center, které se tam staví. A bohužel teda jeden z architektů tady taky s námi dneska seděl, ale to je právě ta koncepční chyba. To je ta koncepční chyba vymisťovat univerzitní areály mimo centrum. Jo? To už je špatně, takže to si myslím, že by ideálně něco takového mohlo architekt zabránit. Druhá věc je parkování, to je velmi komplexní věc, kterou je nutné řešit takovým desetibojem trošku, jo? Jako ze všech stran, to znamená ozobávat ten problém jako ze strany poplatků za parkování, ozobávat to kvalitnější nabídkou veřejné dopravy a pěší mobilitou, ozobávat to prostě z další strany jako nějakýma chytrýma aplikacema, které vám vyhledávají volné parkovací místa, abyste nemuseli kroužet 50krát kolem bloku, než najdete parkovací místo, vy si jako teda místo, že jsem bydlel léta u Moravského náměstí, kde opravdu nešlo parkovat. Já jsem tam auto neměl, jo, ale tak když jsem tam musel něco převést, tak
nešlo a jezdil jsem kolem bloku jako blázen, jo. Ale takže to jsou úplně zbytečný jako dopravní provoz, který se vyvolává jenom tím, že hledáte parkovací místo. Ono to vypadá legračně, ale když bude třikrát, tak je to třikrát víc aut na ulici najednou, že jo. Jo, takže vlastně vy musíte na ten problém jít velmi komplexně a potom si můžete dovolit jako jeden z návrhů teprve třeba dokonce ty parkovací místa ubírat, jako to dělá město Kodaň. Každým rokem ubírá několik procent parkovacích míst právě proto, aby ty dopravní problémy vyřešila. Protože nevyřešíte dopravní problémy tím, že přidáváte parkovací místa. To už ví dneska každý chytrý město. Vy jste chtěl ještě reagovat? A ještě to celé jižní, to asi nevím, to je spíš na vás, ale... Tak prý do publika nemusím posílat mikrofon, protože je tady nachystaný jiný, tak jestli můžete teď reagovat bez mikrofonu. Vlastně jsem chtěl doplnit tu otázku o to, jestli takhle s těmi developery... Chci jenom krátce doplnit tu otázku. S developery si myslím, jestli můžete mi tady patu posunout, tak výborně. S těmi developery se podle mě asi příliš jednat nedá. Oni se vždycky řídí jenom finančními záležitostmi. Zkrátka, kolik z toho vytřepou, to je pro ně to nejdůležitější. A jestli tedy, vy jste říkal, že v demokratickém státě není možný zakazovat, já s váma souhlasím, není možný zakazovat všechno, ale ti developeri je takový, jako taková ekonomická síla, že oni si protlačí lecos. A jestli prostě jednoduše neomezit a neřešit některé ty problémy na úrovni některých zákazů, a to v tom smyslu, že třeba, nebo spíš příkazů, že inspirujeme se třeba Budapeští, kde v každém domě musí být tolik parkovacích míst, kolik je tam bytů, nebo kolik je to na osobu teda přepočtený. A tím pádem v centru Budapešti, která je velká asi jako celé Brno, tak je vlastně každý dům má dvoupatrovou garáž, sice jenom 1,8, takže aby se tam třeba nevešel, ale má. A na těch ulicích ty auta nemusí být a nejsou tam. A dále, jestli třeba taky nezakázat výstavbu, teď se třeba, vy jste zmínil ten kampus, to je skvělá ukázka, tam se postavili veliký, řekněme, budovy s velikou kapacitou, ať už jsou to denní budovy jako na studium, tak teď se tam staví nějaký ohromný věžák, který bude vidět odevšad z Brna s kapacitou několik set lidí. A tihle lidi tam budou chtít zaparkovat a budou se tam chtít dostat. A ve chvíli, kdy tam jede jedna ubohá linka autobusová, která stojí celý den v zácpě, několik tam má, nabírají desítky minut zpoždění ty autobusy, tak se tam samozřejmě každý dostane jak? Tunelem, že jo? A tím se ještě zvýší jako provoz aut. A jestli tím pádem nenařídit nebo neomezit výstavbu takových velkých projektů jednoduše do té doby, než tam bude kvalitní velká veřejná doprava, velkokapacitní, jako třeba ten tunel tramvajový do těch Bohunic. Protože v tu chvíli to není jenom na tom městě. Vy jste přesně říkal, že by se do toho měli zapojit samotní ti investoři a občani. V tu chvíli, jakmile tam bude tohle omezení, tak oni se sakra si dají jakoby záležet na tom, aby tam ta doprava byla, a věřím, že zatáhají za nitky v Praze, aby se do Brna přidala nějaká ta dotace a ta tramvaj se tam postavila, protože oni tam pak budou moct využít ty ohromné prostory a postavit tam své megaprojekty. Takže prostě jednoduše obrátit tu logiku, nepostavit šílený projekt a pak hledat, jak se tam vlastně lidi dostanou a vytvářet tady další a další zácpy, jak už v autobusech, tak i v autech, ale obrátit to a říct prostě, dokud tady nebude dopravní spojení, tak tady takovýhle projekty nebudou. Díky. Já možná krátce jenom k tomu úvodnímu, k těm, on to je vlastně debata o takzvaném koeficientu automobilizace, který vlastně hraje dost roli v rámci toho územního plánování a toho rozhodování stavebních úřadů. My o tom teď budeme mít zrovna debatu, nejbližší debatu na brněnské ozvučné desce 12. února. Já bych docela si nedělal iluze o tom, že tomuto městu může pomoci pravidlo, že v každém domě musí být tolik parkovacích míst, jako je bytů. Protože to v zásadě nevede k ničemu jinému, než k tomu, že všichni nakonec budou používat auta a budou těmi auty jezdit po městě, protože když už mají, jsou donuceni vlastně k tomu si kupovat byt společně s garáží za tak drahé peníze, no tak prostě si ho nekoupí
bez, nebo si nekoupí byt z garáží, která bude prázdná. Že? Takže v zásadě to stimulace k tomu, aby těch aut bylo ve městě víc. Myslím si, že je potřeba v tomhletom smyslu jednat skutečně, jako rozlišovat, kde tohleto je potřeba a kde není. A v zásadě tam, kde máte území, které jsou dobře, které jsou v centru, jsou v pěší dostupnosti, které jsou dobře napojené třeba na MHD, tak tenhle ten koeficient by neměl být jedna, to znamená jeden byt, jedno auto, ale měl by být nižší, protože bychom měli motivovat ty lidi k tomu, aby pokud možno, pokud žijí v tom centru, aby to auto nepoužívali. Takových jako distriktů a projektů v rámci třeba Vídně je víc, kdy prostě skutečně je to naopak, kdy se vytváří cíleně v rámci těch domů, se vytváří místa pro kola a pro jejich parkování. Takže v tomhle smyslu myslím, že je potřeba k tomu přistupovat takhle, dívat se na to, jaké jsou ty možnosti a nepřepalovat to množství těch parkovacích míst, ať už na ulici nebo uvnitř. Jo. Takže to jenom k tomu, ale říkám, je to debata, o které víme, kterou je potřeba řešit a kterou teďka k tým řízení zpracováváme podklad, který bude v průběhu 14 dní bude na webu. Najdete to jednoduše na www.brno.cz/bod, jako brněnská ozvučná deska. Bude tam ten podklad, poběží k tomu debata na té ozvučné desce a stejně tak jako v Praze, tak všechny ty ozvučné desky jsou nahrávány na video, takže ty kompletní záznamy z toho jednání a z té diskuze nad tím a vlastně i se závěry té diskuze, tak tam budou veřejné. Takže tohle to fakt začínáme teďka řešit a doufám, že se nám povede i vzít si prostě inspiraci právě z jiných měst, kde už jako jsou v tomhle dál. Ještě k těm garážím, teda, tak tam určitě je inspirativní Berlín. Že u nás samozřejmě ty vyhlášky jakoby taky vlastně požadovaný, protože parkovací míst, prostě koeficient je součástí vydání stavebního povolení, že u nás. Ale v Berlíně se jim podařilo to už změnit tak, že je to možné nahradit počtem parkovacích stání pro jízdní kola. A je to vlastně velmi zajímavý, to má sociální rozměr, protože samozřejmě byt s garáží je výrazně dražší než byt bez garáže. A tím pádem i to bydlení je mnohem dostupnější, pokud se nevyžadují k tomu ta parkovací stání. Takže je to i z tohoto pohledu vlastně podpora automobilizace je poměrně asociální jev ve společnosti. Jo, je to problém v tom, že vy v podstatě si nárokujete poměrně velký prostor v tom veřejném prostoru města, které se tím nafukuje a vzdálenosti se zvětšují. A samozřejmě velmi názorný je takový ten experiment, myslím, Magdeburgu to nafotili, že na jednu ulici postavili automobily, skupinka lidí, která stojí 50 lidí a jaký prostor zaberou automobily, pokud každý přijede za jedním volantem svým vlastním automobilem. A ta ulice je úplně plná od kraje do kraje 500 metrů třeba, že, nebo já nevím, 100 metrů je plná prostě aut. Potom, kolik místa zabere veřejný prostředek dopravy autobus, pokud všichni přijdu jedním autobusem, stojí tam jeden autobus, jako to je poměrně minimální prostor, ale ten má zase nevýhodu v tom, že ten autobus má jenom někde zastávky, kam vy nedojedete individuálně vlastně z cíle, ze startu do cíle, kam vy potřebujete. No a potom jsou tam ustanovení ty bicykly, že jo, a tam, který vlastně tohle to umožňují, a ty zaberou vlastně v podstatě stejný prostor jako ten autobus, že jo, těch 50 kol. A je to o tom zase, jak vlastně si ceníte toho prostoru a jak vytvořit město, který je příjemný pro člověka. Automobilové město není příjemný pro člověka. Jo? Není vlastně jako fyzicky obsáhnutelný pěší vzdáleností, pohledem, smyslově, prostě jakkoliv. Je velmi, velmi odcizený, přestávají fungovat sociální vazby, přestávají tím pádem fungovat ekonomické vazby, bezpečnostní vazby. Město se naprosto rozpadá, přestává fungovat, jo, když jdete po kolišti v noci, tak jako nevím, jestli to nějak užíváte, jo, nakonec ani přes den ne, že jo. Takže jako je to vlastně jako stoka, že jo, a to není asi ten cílový stav, takže lepší zamyslet se cílový stav, jak já chci prožít svůj život, jo, chci ho prožít na pěší zóně, kde mám bydlím nahoře, dole mám kavárnu, naproti jdu do ulice do kanceláře, děti prostě převedu přes ulici do školky, nemusím se bát, že před auto. Jo? A když si potom to domyslíte jakoby do opravdu do úplného závěru,
co to znamená, teda, jak byste se měli začít chovat, tak vy vlastně nemůžete ráno sednout do toho auta. Protože víte, že když dneska sednete do toho auta ráno, tak zítra se probudíte v automobilovém městě. To je logika neúprosná. Takže ti architekti města, to nejsou ti architekti, to jste vy. Každý ráno, jak se rozhodnete, jak užijete to město, tak vy ho navrhujete. Já s vámi souhlasím, ale ve chvíli, ono je to takový jako hrozně krásný, sní to neautomobilovým městě, ale když si vezmete, že v centru stojí být 4,5 milionu, kdo si to může dovolit? Paradoxně jsou to zase lidi, kteří budou opět jezdit jenom těma autama, proto ty garáže. Lidi, kteří mají normální plat, a to jsou třeba i ajťáci, tak ty si dneska kupují byty v Kuřimi, v Rosicích, v Blansku a podobně. A odteď se nedostanete městskou, třeba dobře Blansko má vlak, ale třeba takový, dobře, Rosice mají dálnici. Ale takhle bych mohl pokračovat, ale opět přijedou autem, jo, po té dálnici. A pokud třeba si kupují někde v Kanicích, to jsou takový ty vesničky v Moravském krasu, kde je sice strašně nádherně, ale ty lidi potom pracují v pojišťovně tady na náměstí Svobody. A oni prostě nepojedou hodinu a pět minut z těch Kanic městskou, oni prostě pojedou 30 minut autem. Nikdo normální přece nevěnuje dvě hodiny denně tomu, že bude dojíždět městskou do práce. Já myslím, že člověk o tom mění opravdu, že člověk mění logiku toho, kde si hledá bydlení a kde si hledá práci. Pokud jako přistoupí na to, že chce prožít život prostě kvalitní a v městě, kde mají lidi k sobě blízko. A je to třeba, jo, když se podíváme do toho Rakouska do Vídně, tak třeba ty cyklo parkovací garáže u každého nádraží příměstského zbánu nebo dopravy po celé lince až téměř do Břeclavy, že jako, jako ta spádová oblast toho města se obrovsky zvyšuje právě tím, že třeba lidi potom si vybírají bydlení na těch železnicích, které jsou příměstské, které je dovezou za 20 minut do centra Vídně. Jo, a jim potom nevadí, že bydlí daleko, mají tam to levnější bydlení, dojedou si kolem z domu na nádraží, tam to kolo nechají, ví, že jim to tam nikdo nevezme, ukradne mu cokoliv. A přesunou na vlak a ten vlak je zase dotovaný tak, aby to fungovalo pro to město, že jo? Protože ví, že se pro ně to je zajímavá pracovní síla prostě a těží z toho všichni. Takže tam potom samozřejmě, když jako chcete tím autem a musíte jim jet, nebo nemůžete jinak, protože jste zdravotně postižení a tak dále, tak je to nutné umožnit, ale prostě je to luxus, měli byste se cítit trošku provinile asi, si myslím, protože jako tím se dost jako poznamenáváte jakoby to město negativním způsobem, jo, jako není to samozřejmý a je to čím dál méně samozřejmý, jo, a v podstatě, když mluvíme o developerech, tak v těch opravdu velkých městech, které teda v Evropě ani teda nejsou naštěstí možná, tak tam už vůbec přestává třeba Deutsche Bank investovat do developmentu, kde jsou parkovací garáže, protože ví, že to není dobrá investice a že to vůbec tomu městu nepomáhá, že to vlastně není budoucnost, takže to je možná k zamyšlení, jo, že už ani ti developeři vlastně jim to třeba nepřijde zajímavý ve výsledku. Jsou nějaké další dotazy? A ještě tady mluvíme pořád o těch developerech, jako o těch zlých developerech, jo, ale to jako prostě to je prostě taky trošku bolest možná toho našeho toho, jak to tady vznikalo jako divoce, ale zajímavý je, teďka vznikla v Praze vlastně loni spolek etických developerů, jo, to zní to jako výborný vtip, že jo, ale asi 10 i poměrně významných developerů se k tomu přihlásilo, mají svoje desatero jakoby nepřestupitelných hříchů, mezi kterými je třeba uplácení a podobně, a velmi mě to zaujalo, jo, a mají velkou chuť mě změnit naprosto image developerů, protože samozřejmě developer je ten, kdo to město vlastně jako rozvíjí a kdo ho staví. A tím, že to je v anglický, tak to zní jako něco ošklivého, ale ono vlastně je to úplně normální. Jo. To je každý stavebník vlastně je developer, jo. Když se to přeloží do češtiny. A zajímavý jsou třeba co-housingy nebo družstevní výstavba, co má u nás tradici, nebo co-housingy, pardon, Baugruppe třeba, jo, co tomu říká dneska německy, ale jako vlastně družstevní výstavba, kterou má taky velkou tradici, která je vlastně stavění si kolektivní bez developerů s tím ošklivým developerským i neošklivým. Jo. Takže vlastně to taky tady třeba chybí iniciativa lidí, pojďme si postavit dům společně, jo. To je právě už zase trošku
odkazuje na ty sociální vztahy jako trošku, jo, jako funguje. Tyhle skupiny už se jako začínají vytvářet, za mnou už jako zástupci jedné té skupiny byli a prostě už se to i tady začíná jako kdyby chytat a já si myslím, že časem skutečně ty pilotní projekty nějakých baugrupe se tady objeví, jo. Je to skutečně otázka času a nalezení a dokonce už jsme diskutovali i o možných pozemcích, které by se na nějaký takovýhle projekt dali dát z úrovni města, takže já myslím, že to je jenom otázka času. Já poprosím pana Okamuru, jestli může posunout mikrofon, tam se hlásil mladík v zeleném a potom vedle za sebe ho může poslat. Ty otázky, že myslím, že v Bratislave toto budapešťanské pravidlo tiež funguje posledné roky a nemám pocit, že by to hoci čemu pomáhalo. A teda moja otázka, to by som nadviazal na tú predchádzajúcu, čo sa týka zapojenia tej verejnosti, tak by ste hovorili o tom pozitívnom príklade, kedy verejnosť sama požaduje nejaké zmeny a tak ďalej. Ale ja by sa chcel spýtať na to, čo keď tá verejnosť nejak bojuje proti tým zmenám. Dneska som čítal o tej Štefánikovej, ako tam obyvateľia tej ulice a prevádzkari hovorili, že ako náhle im zrušia parkovacie miesto pred prevádzku a bude tam cyklotrasa, tak oni môžu zabaliť podnikanie. A boli proti tomu tam dosť akože negatívne ohlasy. A akože keď tá zmena nastane príliš nejak radikálne, tak to môže mať akože nejaké až nenávratné poškodenie tej ulice. A či teda bude mať tá kancelária hlavného architekta kapacity na to riešiť, komunikovať s tou lokálnou komunitou na úrovni až ulice, povedzme, alebo sa to bude nejak outsourcovať, alebo ako to budete riešiť? To v tuhle chvíli asi těžko odhadnout, jestli to budou úplně všechno zvládat sami, nebo si na to budou formou třeba nějakých typu spolupráce na základě nějakých dohod o provedení práce a podobně brát jako lidi zkušené, kteří se tady v tomhletom v Brně pohybují a znám řadu, kteří umí jako dobře vést tahle jednání, facilitovat ta jednání s veřejností. Takže to už je záležitost nějakých jako technických detailů, ale rozhodně u těchto projektů tohle to je prostě nezbytnost. Jako není možné ten projekt, zvlášť v místech, kde řada těch lidí bydlí, tak dělat nebo nachystat bez toho, aniž by ty lidi o tom věděli, nebo se k tomu mohli vyjádřit, nebo se s nimi o tom diskutovalo. Proto my jsme třeba, když se chystala rekonstrukce Zeleného trhu, tak jsme to dělali na několikrát, že nejdřív se udělalo setkání s lidmi, ne nad nějakým konkrétním projektem, ale nad debatou o potřebách lidí, o tom prostoru, co ti lidé, k čemu ten prostor využívají, co v něm potřebují, tak, aby vzniklo vlastně kvalitní zadání pro ten projekt rekonstrukce. Potom proběhla prostě nějaká soutěž a zase na závěr toho zase ty jednotlivé týmy architektů vlastně lidem na takovémto projednání představovali svůj návrh toho řešení a ty lidé se k tomu zase zpětně vyjadřovali, do jaké míry vlastně ti architekté se jim podařilo dodržet v tom jejich návrhu to občanské zadání, které tam bylo a na základě toho se potom vybíralo to výsledné řešení. Takže tohle si myslím v té, řekněme, jako jakési ideální rovině koncepční by měl být ten přístup. To znamená začínat debatovat s veřejností ne ve chvíli, kdy už je hotový projekt, ale samozřejmě předtím, než se vůbec začne vytvářet, aby bylo dáno vlastně to zadání. Bohužel v případě prostě Štefánikovy je ta situace taková, že v minulosti, v minulých letech, kdy prostě radnice prostě byla vedena předchozí politickou reprezentací, která na tohle to tolik nedala, tak prostě byl vytvořený nějaký projekt a teď my se to snažíme teda, aby jsme nemuseli všechno to, co se udělalo, tak hodit do koše, tak se snažíme na to nějakým způsobem aspoň navázat a v zásadě tady bude potřeba prostě tu vstoupit jako kdyby do toho procesu jaksi uprostřed, ale rozhodně ta debata nad tím, jak má vypadat Štefánikova, jaký má být profil té ulice, je tady na místě a rozhodně si nemyslím, po té, co jsem absolvoval minulý týden, ten výrobní výbor, kde byl plný
plná místnost, asi 30 lidí, kteří z různých pohledů jako debatovali nad tím, co tam předložil ten tým architektů, tak nemyslím si, že by nebylo možné jako najít kompromis mezi těmi potřebami v tom území, protože je samozřejmé, že má-li tam být obchod nebo restaurace a má-li fungovat, takže musí mít zajištěno zásobování. To je prostě jasné, ale kvůli zásobování na druhou stranu není potřeba mít 24 hodin denně vyhrazené parkovací místo někde přímo na ulici. Zásobování se neděje 24 hodin denně, že? To se děje jenom v nějakém omezené časové době a tyhle ty věci se dají pořešit, dá se to nějakým způsobem sloučit, tak aby prostě ta místa pro několik obchodů společně vzniklo nějaké zásobovací místo někde. A to už je jenom otázka skutečně potom naladění toho projektu. A já jsem přesvědčen, že to jde. A ten boj o to, že za každou cenu tam prostě nesmí být cyklisti, protože nám ubírají prostor, je poněkud absurdní, protože to tam padlo na tom jednání a my jsme úplně všichni zírali a říkali jsme, jako jak nezbylo na cyklisty místo, prostě jak to, že nezbylo místo na cyklisty a zbylo místo na parkovací místa automobilů, jo, prostě proč není ten, kdo tam jaksi je považovaný jako za navíc, jako někdo ten jiný, proč to jsou zrovna cyklisté, jo? Takže v tomhle tom smyslu skutečně je potřeba hledat kompromisy, je asi všem jasné, že některé funkce se bez těch automobilů jako zajistit nedají, jako je třeba zásobování, ale jednoznačně pro živost toho prostředí a té ulice je mnohem důležitější to, aby tam byl prostor pro pěší, aby tam byl prostor pro cyklisty, protože to jsou ti, kteří mají tu největší ochotu se vlastně v tom místě zastavit a vytvářet život toho místa, té ulice. Myslím, že to je jenom to, co tady zaznělo vlastně, že ta nejvyšší kvalita vlastně v tom městě, to jsou ti lidé a proto se stěhujeme do těch měst, že jsou tam, že můžeme potkat ty lidi a třeba město Kodaň, ta si vytýčila úplně zase, jsem o tom zmiňoval na začátku, že chtějí do roku 2020 mít o 20% lidí více pěších na ulicích jako pěšáků a pracují na tom velmi usilovně skrz plánování, skrz architekturu, přes veřejný prostory, všechno, jak dostat víc lidí na ulici pěších. Jo, protože ví, že když tam přijde víc lidí, tak je to větší biznis pro ty obchody, více lidi potkají, líp komunikují, vymyslí lepší nápady, líp spolupracují, ekonomika jde nahoru, lidi jsou šťastnější, líp se seznamují, prostě rodí se víc dětí, prostě jako ale prostě jako všechno to souvisí se vším, takže jako auta tohle to neumí. Auta vám v tomhle tom bohužel nepomůžou, jo. Tak další dotaz. To není dotaz, protože já všechno vím, tak se nepotřebuji ptát, jo. Ale jenom jsem chtěla zareagovat na to, co říkal Osamu, jako já bych třeba od kanceláře architektky města, nebo architekta města, nebo těžko říct, co to bude, tak bych čekala, že třeba zruší tady takový, nebo zmírní tady ten takový jako jakýsi boj, který pořád probíhá, boj o veřejný prostor a já mám pocit, že tohle je právě ten, jako taky podstata toho průšvihu, jo. Tady vlastně v diskurzu, jako pořád se, v tom veřejném diskurzu se pořád řeší boj, jako auta, cyklisti, developeři, pak nevím, kdo je pro těm developerům, jo, protože developeři staví pro lidi ty baráky, jo. Takže jako doufám, že ta kancelář zvládne vlastně i tady tu diskuzi trošku nějak jako zmírnit a ono to teda s tím souvisí i to, že vlastně bude asi opravdu potřeba jednak pomáhat těm developerům, jo. Já to myslím úplně bez ironie. Prostě spousta těch lidí staví v nejlepší víře a v nejlepší vůli, ale bez nějaké fundované pomoci té instituce, kterou je město, který dbá na to, aby všichni občani prostě měli stejné podmínky. Já mluvím konkrétně třeba o bezbariérovosti toho prostoru. Jo, že prostě developeři, oni by chtěli postavit bezbariérový prostor, ale neumí to. A pak ještě jedna poznámka, já jenom doufám, že prostě ta kancelář toho architekta nebo architektky bude mít hodně silný psychologickou podporu, protože už teď prostě poslouchám třeba jen 3 měsíce, kdekoliv se cokoliv řeší ve veřejném prostoru, nebo vůbec jako co se týče nějaké výstavby, rozvoje, tak všichni říkají, no to počkejme to, až bude ta kancelář, to se pak vyřeší. Jo, takže já mám pocit, že od té kanceláře se jako očekávají úplně jako neuvěřitelné výkony, kterých oni potom jako nebudou moct jako reálně prostě dosáhnout. Tak jenom jestli třeba by nebylo dobrý, tak je už jako paralelně s tím jako říkat, jak je ta kancelář strašně důležitá, tak současně říkat, že opravdu jako fakt nezvládne všechno a že na spoustě věcí už se dá pracovat teď.
Já se to snažím říkat a jenom abych ilustroval to, že už nějakým způsobem tady tahle ta věc, tak jak říkala Barbora, ta moderace toho prostě jednání s těmi developery, takže už to tady běží. Tak jako zase můžu udat jeden konkrétní příklad z projektu na pomezí Židenice a Vinohrad, kde prostě ten investor přišel, je to tak půl, tři čtvrtě roku zpátky na magistrát s nějakým plánem, který jako byl naprosto děsnej, jo. To byla prostě taková jako ulice nebo silnice vedoucí do kopce a kolem ní prostě jeden panelák vedle druhýho, jo. Prostě takový trošku údolí smrti, jo. A když jsem jim říkal, jako to, tohleto, jako když uděláte, to je prostě věc, která, kde ani ty lidi to nemůže těšit v něčem takovým bydlet. To je prostě, no možná to bude jako levný bydlení, ale to bude tak asi všecko, jo. A snažil jsem se, jako stejně to bylo v situaci, kdy oni přišli jako zoufalí, v situaci, kdy spadla aktualizace územního plánu a říkají nám to teďka jako spadlo, jak máme minimálně 2-3 roky na to, abychom jako s tím teda něco dělali, protože stejně nemůžeme jako stavět, protože to v tuhle chvíli není v souladu s územním plánem. No tak jsem jim nabídl to, tak pojďte jako to vzít znovu, nečekejte tady 3 roky jako zbytečně s nějakým projektem, který stejně nemá žádnou kvalitu. A pojďme prostě se pokoušet se zapojením lidí, kteří prostě jsou chytří architekti, znají to, jakým způsobem se dají tyhle ty obytné soubory dělat, tak prostě pojďte do toho vtáhnout a pojďte vymyslet prostě něco jiného. A oni fakt jako byli schopni prostě přijít za 4 měsíce s tím, že do toho natáhli nějaký mladý architekty z Prahy, začali prostě se na to dívat trošku jinak, vytvořili koncept toho, že jádrem toho území už najednou není silnice, ale naopak nějaký zelený prostor, kterým vede nějaká prostě cyklotrasa, pěší trasa. Končí to nějakým veřejným prostorem, náměstím, řešili tam i napojení na hromadnou dopravu. Najednou se na to začali dívat prostě úplně jinak, v kontextu prostě i toho území, který je kolem. A ten projekt má úplně jinou hodnotu a prostě jde to, když prostě existuje někdo, kdo dokáže ty investory prostě ponouknout k tomu, aby se na to podívali trošičku jinak pohledem. Ne toho, že si někdo chce najít za každou cenu co nejlevnější bydlení, ale bydlení, ve kterém bude spokojený a kde bude prostě si to kupovat s tím, že prostě to je místo, kde chce bydlet a kde se mu to líbí. Takže z tohohle pohledu jako ty příklady dobrý jsou a doufejme, že jich bude víc. Já si vlastně myslím, že ideální opravdu je nastavit to město jako multifunkční, to znamená, aby ty lidi neměli potřebu utíkat do těch sídlišť nově stavěných teďka na těch krajích Brna, jo. A jako aby to centrum vlastně se rozvíjelo tak kvalitně, aby ty lidi chtěli bydlet vlastně jakoby v pěkných bytech, v centru, nejlépe tam na té louce velké za nádražím, kde by byly dole obchody, patro kanceláří, nad tím 3-4 patra bytů s balkonama, se zelenýma dvorama, prostě, kde jsou malý byty, velký byty, prostě garsonky, studentský bydlení, cokoliv, prostě mix všeho dohromady, ale jo, aby právě nevznikaly zase takový ty vyloučené lokality, aby prostě tam byly tím pádem i obchody pro chudý a studentský kavárny a vedle toho zastavárny a vedle toho luxusní restaurace. Co, prostě aby vznikal takový ten mix, jako kde se všichni potkávají potom, jo? Aby to je sociálně prostě jako ideální pro to, aby zase ta sociální mobilita, jak se říká, aby prostě ty lidi, co prostě se do toho dostanou, tak aby měli šanci prostě jít nahoru a inspirovat se a tak dále. Takže to jsou všechno věci, které je důležité promýšlet, jo. A tyhle ty sídliště za městem, to prostě je špatně, to je špatně, no, to je a ještě autem tam jezdit, jako to je hrůza, jo. Je tady ještě další dotaz, já se zeptám, jestli na pana Andera nebo na pana Okamuru. Na pana Andera, protože s panem Okamurou se musíme rozloučit, protože na něho čeká vlak, nebo na něho spíše čekat nebude, tak proto se s ním musíme rozloučit. Takže já mu moc děkuju za to, že se zúčastnil debaty. Přejeme šťastnou cestu a jestli je někde poblíž mikrofon, do kterého můžete položit dotaz, pošleme další. Dobrý večer. Pošlu panu Anderovi možná. Já bych se chtěl zeptat, tady na celé té diskuzi se pořád mluvilo o tom, jak se musí budovat ten prostor, aby byl užitkový pro lidi, aby prostě to město žilo.
ale v tom případě já se ptám, proč třeba rekonstrukce ulice Joštovy trvala tak dlouho, proč trvala tak dlouho rekonstrukce Husovy, proč trvala dlouho Milady Horákové, proč trvá tak dlouho Minská. Jako, jak my chceme tvořit město, které bude atraktivní pro lidi, když rekonstruujeme ulice tak dlouho, jak dlouho je rekonstruujeme, a prostě v diskuzích na internetu si čtu, no v Německu už by to zvládli mnohem rychleji. A tím pádem, jestliže prostě na Minské padají obchody, zavírají kvůli tomu, že prostě chybí jim zákazníci, tak jak toho chceme dosáhnout, aby to město bylo přátelské? A pak druhý dotaz je téma, s ohledem na svoji diplomovou práci jsem zkoumal, že v roce 1998 byla schválena dopravní politika statutárního města Brna, ve které se již řešily plány na vybudování odstavných parkovišť typu Park and Ride. A je zajímavé, že tady ta politika je teda od roku 1998 a od roku 1997 už se v Praze budují odstavná parkoviště typu Park and Ride. A teprve loni vlastně bylo vybudováno první parkoviště tohohle typu na Ústředním hřbitově. Mně to nepřipadne normální, že v Brně za stejný čas jsme neudělali nic a v Praze už stihli tolik. Děkuji. Tak já to vemu od konce, co se týče té dopravní politiky. Přiznám se, nevím, co bylo v roce 98 v ní úplně přesně napsáno. Mně osobně taky trošku přišlo, že ta strategie parkování pro Brno vznikala poměrně dlouho, ale pravda je, že ten proces byl završený, tuším, někdy v září 2014 a od té doby se to jako nějakým způsobem realizuje. Jde to pomalu, myslím si, do velké míry taky proto, že řada těch naplánovaných parkovišť, tak aby měla nějakým způsobem nějakou vazbu na MHD a mohla fungovat, tak je vázána taky na vlastnictví pozemku. A ne vždycky prostě hold město má ty pozemky a než prostě ty pozemky vykoupíte, tak to nějakou dobu trvá. Takže z tohohle pohledu řada zajímavých projektů, které by jako podle mě měly ten smysl, jako například Park and Ride Olomoucká, kde by mohl vzniknout zajímavé parkoviště na směru prostě z Olomouce přímo na křižovatce vlastně Olomoucké a Křenové, tak v zásadě v tuhle chvíli jako se neposouvá kupředu, protože je tam nejdřív potřeba dořešit nějaký majetkový záležitosti a podobné věci. Takže tímto se ta věc brzdí, ale na druhou stranu je potřeba prostě, jak jsme si jak začíná být jasné, prostě hledat už rovnou taková řešení, kde ta realizace bude rychlejší, to znamená rezignovat na to, že budeme dělat velké věci, které prostě máme pocit, že všechno vyřeší, když tu velkou věc uděláme, a spíš jít těmi malými kroky postupných zlepšení, které možná nebudou tak koncepční a veliké, ale budou hned, nebudou jenom na tom papíře, ale budou v realitě. Takže doufám, že tohle se teď podaří postupně měnit. A co se týče toho, proč se dlouho v Brně staví, no, myslím, že je to hodně otázka toho, jakým způsobem odbor investiční nastavuje ty smlouvy se stavebníky, vlastně s dodavateli těch stavebních prací. Ono to samozřejmě má, jako všecko má své výhody a nevýhody. Samozřejmě můžeme tlačit na to, aby se pracovalo na stavbách v třísměnném provozu, aby to bylo rychleji. Důsledkem toho je, že se bude stavět i v noci a prostě bude to těm lidem, kteří tam bydlí, tak bude to vadit jako dvojnásob. Jo. Na druhou stranu samozřejmě některé jako lhůty stavební se jako fyzicky nedají prostě zkrátit nějakou dobu, prostě tvrdne beton a to neurychlíme, ani kdybychom se na hlavu postavili, ale tím nechci jako říkat, že vlastně ta délka těch staveb byla dána jenom tím, že jsou nějaké technologické postupy. Tam samozřejmě prostě ten odbor mohl a měl v těch smlouvách prostě přitlačit na to, aby se jako kdyby pracovalo v tom harmonogramu intenzivnějc, a je to zase o tom,
co už jsem jednou tady říkal, o tom, aby na straně města taky byli prostě profesionálové, kteří těm věcem, kteří už někdy tu práci jako tu, kterou vlastně si zadávají po těch externích subjektech, někdy sami dělali, řídili, byli třeba v těch firmách, znají ty postupy a byli schopni třeba spočítat, nakolik se to dá jako maximálně zkrátit a tyhle ty lhůty prostě dávali i do těch výběrových řízení a vlastně tlačili ty firmy k tomu. A to jako není to jednoduché, protože musíte mít na své straně, jaksi ve službách města, ty odborníky, kteří tohleto umí. Ale zase, jak jsem říkal, jako pokud to víme a budeme na tom pracovat, abychom je do těch služeb města získali, tak je šance na to, aby se něco změnilo. Avizovala jsem, že to byl poslední dotaz, proto se zeptám, jestli ještě někdo chce položit nějaký dotaz, nebo už. Ještě jedna ruka tam je zvednutá, tak já dám šanci ještě z posledních řad, aby promluvil a pak tedy už přesuneme spíš tu debatu do neformální. Já jsem tady pěšky a žádné setkání s developerem nemám, takže... Takže tímto je... Máme to právě jako výzvu pro další dotazy? Ne, jenom tím říkám, že tady můžu ještě i po skončení debaty zůstat a pokud byste něco potřebovali, tak jsem tady k dispozici i v kuloárech. Tak, dobrý večer. Já jsem ráda, že vás tady vidím. Chtěla bych se vás zeptat, nebo teda spíš nejdřív říct, že tady řada z nás je pár studentů nového vzniklého oboru městské inženýrství, takže možná za pár let budete mít ty správné lidi na úřadech, které chcete. A moje otázka je spíš na vás, váš osobní názor a města, co se týče nádraží. Já vím, že momentálně v současné chvíli je jako by projekt, nebo jak má studie proveditelnosti, která z těch tří variant bude reálná, tak jestli nevíte o tom, jak to s ní vypadá, eventuálně jaký je váš názor na přesun nebo zůstat město. Co se týče studie proveditelnosti, začnu zase od konce, tak je to tak, že proběhl vlastně z těch takzvaných výrobních výborů, které vlastně provází to zpracování té studie, tak ten poslední proběhl někdy na konci září loňského roku, další zatím nebyl, očekává se, že teď někdy v těch prvním čtvrtletí letošního roku bude další teda výrobní výbor, kde se dozvíme, jak daleko ta studie v tom jaksi posuzování těch variant dospěla, ale osobně já z toho zatím, jak se ta studie vyvíjí, nemám úplně dobrý pocit, především protože na vlastně tu takzvaně nezávislou studii, která má ty dvě varianty posoudit, zpracovává firma, která, nebo dvě firmy dokonce, které od začátku projektují jednu z těch dvou variant, to znamená tu odsunutou, takže zatím jako nemám pocit, že by se to vyvíjelo nějakým prostě férovým směrem k nějakému férovému srovnání, ale nechám se překvapit, ještě žádné výsledky toho jednání zveřejněny nebyly, zatím se diskutovalo o variantě takzvané nulové, to znamená, ale nulové ne v tom smyslu, že by to byla varianta, kterou někdo prosazuje, aby se nic nedělalo. Sami asi dobře víte, že máte-li posuzovat kvalitu nějakých dvou návrhů, tak potřebujete nějaký referenční bod, nějakou referenční variantu, vůči které budete vlastně hodnotit výše těch přínosů nebo naopak rizik. To znamená, ta nulová varianta je míněno, prostě ta referenční varianta, co by se asi tak jako dělo, kdyby se nerealizoval žádný z těch dvou projektů, které jsou na stole. Takže k těm dvěma projektům jako takovým zatím se v rámci té studie ty výsledky zatím zveřejňovány nebyly. Takže to by se všechno mělo dít v průběhu tohoto roku. Ale co se týče, to je ta druhá otázka ohledně mého názoru na to, který z těch dvou projektů nebo která poloha je výhodnější. Já v tomhletom smyslu to říkám už asi 15 let, co se prostě té záležitosti nějakým způsobem věnuju, že prostě pro dobré fungování města, kvalitní fungování města, tak aby prostě fungovalo město, kde lidé se rychle dostanou tam, kam potřebují, tak je potřeba, aby dobře fungoval ten systém veřejné dopravy. A systém veřejné dopravy, který, nebo regionální dopravy v tomto smyslu, tou páteří je prostě železnice. A brněnský dopravní systém je skutečně stavěný na tom, že to nádraží je v té centrální poloze a že ten nejdůležitější přestupní uzel, kde
je největší variabilita, možnost prostě dalších přestupů, tak je prostě tady u nádraží. A zbavit se téhleté výhody a přesunout, ten úzel vlastně nejde ani přesunout, přesunout to nádraží, ale k němu potom natáhnout nějaké tramvaje. Ale bude to fungovat logicky hůř, co se týče, řekněme, času, který musí lidi strávit na té cestě. Řeknu to na jednoduchém příkladu. Všichni víte, že tramvajový, že páteř vlastně městské hromadné dopravy v Brně tvoří tramvaj jako kapacitní kolejový systém. A ten systém je postavený vlastně na tom, že máte jakýsi pomyslný jako okruh kolem toho historického jádra a všechny tramvaje v Brně jezdí tak, že jezdí vlastně po radiálách do centra na tento okruh, vykonají kus toho pohybu po tom okruhu a zase po nějaké radiále jedou do jiné části města. Tudíž z hlediska počtu přestupů a dostupnosti toho nádraží je nejlepší, když to nádraží se nachází na tom okruhu někde. Protože jakmile ho odsunete z toho okruhu, tak pro podstatnou část lidí vytvoříte situaci, že oni při té cestě na to nádraží musí přestupovat navíc. Pro některé ne, ale pro většinu z nich vždycky ano. A tohle to je podle mě věc, která prostě skutečně, to znamená ten případný odsun toho nádraží mimo to centrum města, mimo ten okruh tramvajový kolem toho historického jádra, tak bude znamenat prostě zhoršení dostupnosti veřejné dopravy a zhoršení fungování toho systému a to si myslím, že je prostě důležitá hodnota, o kterou bychom měli usilovat. Takže jako z mého pohledu já budu vždycky bojovat za to, aby se prostě prosadila ta varianta modernizace železničního uzlu s tím nádražím v té centrální poloze, byť samozřejmě ani tahle varianta nemá jako sama pozitiva, samozřejmě musí řešit řadu problémů, řadu kolizí, ten prostor je tady hodně stísněný, není to žádná stavba na zelené louce, nebude to prostě jednoduché, ale myslím si, že to za to stojí, nebo upřímně řečeno neznám žádné město v Evropě, které by dobrovolně usilovalo o to, že si nádraží bude vymísťovat někam dál z centra města. Většinou je to právě naopak, že si dělají prostě projekty, které buď to nádraží nějak přisunují, nebo ho nějakým způsobem lépe zpřístupňují té veřejné dopravě. Takže z tohohle pohledu i město by Brno by mělo jít tady tímto trendem a myslím si, že je to důležitá kvalita také fungování toho města, že tu železniční dopravu má takhle dobře dostupnou, ale měli bychom se toho dobrovolně zbavovat. Tak jak bylo avizováno, tak další dotazy přijdou do neformální části dnešního večera. Moc vám děkuju, že jste přišli, že se zajímáte o to, co se v Brně děje a hlavně o budoucnost Brna. A pokud máte nějaké další dotazy, tak jak Martin Ander avizoval, tak tedy rád zůstane a zodpoví je v té neformální části. Takže já přeji krásný večer a někdy zase na viděnou na zeleném čaji.